Dnešním hostem u kulatého stolu je master seržant u amerického letectva Jan Cofourek. Ahoj. Čau, čau, čau. Ahoj. Jak se člověk z Brna dostane do americké armády k letectvu? Hele, můj celý příběh, já jsem o to ještě neříkal, ale můj celý příběh, ty jo, já jsem vlastně v 18. vypadl z Brna, vlastně já jsem vystudoval vlastně výučňák, pak jsem potkal američanku, no a jak jsem potkal američanku přes MySpace, tak ona přijela za mnou, že, do Brna, no a byli jsme spolu. Chvilku. No a ona otěhotnila, že? No a já, že jo, 18-letý klučina, že neviděl jsem co a jak a ona těhotná ženská, že? No tak jsem, tak jsem se, nebo její matka říká, tak se asi musíte vzít, protože jinak, když se nevezmete, tak jako asi neuvidíš děcko. Říkám, tak nic. No, Takže by, tady... by se nedostalo do, no? do, státu. Tak říkám, tak jo, proč ne, že jo. Tak jsem si vzal, no a skončil jsem ve Spojených státech, že? No a jak jsem byl v Spojených státech, že, tak potom jsem tam přijel, že, že, 19, 18, 19 a co já znám, co vím, že jo, nic ne, jazyk jsem neuměl, vlastně vyučený, jak říkám, ty nic neumím, no tak jsem tam byl, že vlastně manželka, předtím manželka bývala těhotná, že no a tak jsem se musel starat, že, tak jsem vlastně začal jako, jako malíř pokojů, nebo, nebo, jako malíř, víc, jako externích baráků, že, no a bo vlastně jsem se nějak dostal do potom, že, po té době. <laughs> to je hodně velká zkrátka. <laughs> jako já vím, hele, vzal jsem to, vzal jsem to vlastně, že jo, jak jsem vlastně začínal malovat ty, ty, baráky, nebo jsem pomáhal těm, tomu kontraktorovi. No a vlastně od toho s manželkou to bylo takový všelijaký, jako nebylo, to, nebylo to hezký manželství, musím říct. Takže vlastně jsme pak skončili vlastně po 8 měsících tím, že jsem vlastně dostal, uh, že jsem dostal vlastně ten uh, domestic violence. Uh, domácí do, násilí. Domácí Domací násilí. Jsem vlastně byl jako, že jsem měl to, jsem měl od policie, že, uh, že jsem byl ten. Uh, uh, pardon, hele, victim. Uh, Oběť. Oběd, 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 no, pardon, no. já se omlouvám okay. strašně. V no. přijde anglicky, já se strašně omlouvám. No. no a tak vlastně jsem vlastně byl tou obětí domácího násilí, tak vlastně na základě toho jsem potom později dostal americké občanství a s tím jsem vlastně šel toto, no, do, do armády. No. Ale mezi tím jsem vlastně pak dělal taky ajťáka takový, že vlastně jsem nevěděl, co, tak jsem chodil do školy, dělal jsem ajťáka tak různě, víš. No a vlastně říkám, potom jsem už se tak nudil v té práci, tak jsem si řekl, že zkusím asi armádu, no. Takže to americký občan si, si dostal až pozdějiš, ale když jsi tam za ní šel tak to, a vzali jste se, tak ty si měl zelenou kartu, si dostal nebo to jsem tam, Dostal zelenou kartu, v podstatě, no. Vlastně jsem šel do Ameriky, jo, jsme se vzali, všechno bylo v pohodě, ona otěhotnila všechno, že ona byla těhotná a potom vlastně jsem se dostal do Ameriky a byli jsme nám spolu, no a vlastně jsem měl zelenou kartu, všechno jako tak nějak fungovalo a říkám, pak jsme měli nějaké problémy, no a v podstatě, říkám, vyeskalovalo, no a vlastně jsem se stal to obětí tady tohohle a v podstatě jsme se pak nějak jakože rozešli, že, no a já jsem vlastně už nebyl závislý na ní. No hmm. No tak jsem vlastně odešel a mezi tím jsem tam měl tu práci, že já jsem vlastně dělal malíře pokoju, no ale potom jsem, že jo, já jsem chtěl něco dělat něco víc, že jo, protože jsem neuměl nic jiného, že, tak jsem začal chodit a na Dianzu, Dianza College, tam jsem jako chodil do ESL, co jsou English Second Language, tak jsem se naučil, uh, tak jsem se naučil vlastně jakoby nějaký základy angličtiny. A musím říct, že teda, když jsem začal pak dělat v práci, kde jsem dělal IT jako IT helper, že jsem pomáhal vlastně třeba za klávesnicu, ano, má jsem třeba klávesnicu dovezl nebo donesl uh, do, do kubiklu, že jo, do, do, malé kanceláře někomu. No, a tak, tak, jsem, takhle jsem začínal, že jo, ITáka vlastně, no. No a vlastně z toho potom jsem měl šéfa, který šéf Tom se jmenuje, úplný borec. Ne? Ten, ten prostě mě podporoval, ten byl na mě ostrej. Říká, hele, musí se naučit anglicky, kde máš úkoly. A vlastně v práci jsme dělali úkoly spolu, že? tak ten mě vlastně nutil k tomu, abych se učil anglicky. Že? Jo? Takže já jsem musel, s ním, jsme, s ním jsem musel psát ty úkoly, ty eseje, ty různý, že? Jo? Jak, jak máš na tu angličtinu, tak mi pomohlo, hele. No a vlastně pak jsem se dostal jakože na, na ITáka, jakože jsem dělal helpdesk, že jsem začínal vlastně s počítačema. No a pak jsem začal, z toho jsem se dostal za několik měsíců zase, že jo, dál. No a říkám, bohužel se něco stalo s tou, mojí bývalou manželkou a nedopadlo to, no. A to občanství, o to jsi zažádal, anebo to se dostal na základě toho, jak jsi říkal, že to bylo kvůli tomu domácímu násilí, to vlastně, to s tím Měl jsem požádaný o to později, že vlastně já jsem už nebyl závislý na ní, mm -hmm. ale vlastně měl jsem ten papír, že jo, tak vlastně v podstatě jsem to dostal, vlastně, jakoby, že jsem byl ženatý za ale že, že jsme měl tady tyhle průsery, tak po, nebo pardon, problémy, tak mm. potom to, že jo, tak potom vlastně jsem si to požádal. Hele. Takže do té armády, vlastně, když jsi se hlásil, tak to už si měl to americký občanství. Mm. A mohl by si se tam přihlásit, i kdyby si měl jenom tu zelenou kartu? Mohl, to jsem právě že nevěděl předtím. No a vlastně to je ten důvod, proč já jsem začal Instagram, že já jsem vlastně nevěděl, jak to všechno funguje s tou armádou, že? No a vlastně já jsem myslel, že musím být americký občan a říkám, já jsem to strašně moc krát zkoušel, a vlastně ty, ty testy, že já jsem vlastně se furt učil anglicky a ty testy, jo, ty psané testy a takový, tak jsem to nedával. Tak já, to trvalo asi třikrát nebo čtyřikrát, než jsem se a tam a to si nedával, protože jsi neuměl ještě pořádně anglicky. Tak, tak, tak. Ne. Tak jsem to nedával, že jo, prostě a pak jsem se furt učil, pak jsem měl, uh, pak jsem měl š, knížky, kde jsem se vlastně učil tu, celou tu angličtinu a ty testy, jak to má být a furt jsem trénoval, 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 dokud jsem to pak nedal, že jo. Tak pak jsem ten test udělal a už jsem konečně se mohl přihlásit teda. A co, jaké jsou podmínky na to, aby si získal to občanství? Musíš znát i literaturu, musíš znát nějaký historii? Hele, já nejsem imigrační právník, takže tohle říkám, ta otázka na mě tady tohle nevím. Hele. No a jako, co jsi musel ty splnit? Jestli tam bylo jako něco speciálního, no přesně, jestli jsi jako musel vloženě, samozřejmě asi pravděpodobně ten test angličtiny, ale ještě něco jako speciálního? Zeptáš na, občanství, nebo na, na, na občanství na, občanství, na S tím občanstvím, hele, vlastně, já jsem musel mít pět let zelenou kartu mm -hmm. a po pěti letech, až mám tu zelenou kartu, tak jsem. Vlastně já jsem měl imigračního právníka a ten mě s tím pomohl, tak jsem vlastně že jo, šel na imigrák, udělal jsem uh, pohovor. Jak jsem udělal pohovor, tak potom, že jo, vlastně a tam se často Ptali na co třeba při tam pohovoru? Hm. Tam se ptají na takové věci, že jo, jako uh, ptají se třeba na, na, historii Ameriky nebo musíš znát uh, tu, aspoň základy konstituce. Hm. jo. Takový nějaký věci že se zeptají. Že? A na to si se připravoval. Jo, to, jo, věděl, to, jo, že to, jo. Tam to vlastně ví, že on ti, on ti dají knížečku, kde se připravíš na to, hm. Musíš musí znát aspoň, jak funguje vláda, jak, že jo, jak, jak když máš. Systémy, no, nějaké. přesně, tak, kolik máš že, kabinetu a takový, to bys měl znát, tak to jsem se na to připravoval, že? A pak jsem to v podstatě dostal, no teda, do hmm. občanství. Hmm. Jo. No a ta armáda, proč jsi zvolil tu armádu? Byl to nějaký tvůj dětský sen, nebo vždycky tě to tího k armádě? Ty, já jsem hele, od malička, já jsem od malička lítal, ty v maskáčích, já jsem od malička říkal, že budu prostě buď voják nebo policajt. Ale jako říkám na základní škole, já jsem byl úplně střelený. říkám furt, armáda, armáda, já jsem furt říkal, že budu v armádě, ne? No a pak, že jo, jsem se objevil v Americe a co budu dělat, že? No a tak říkám, jsem dostal to americké občanství, říkám, ty tak jsou Američanty a už asi do Česka nepůjdu, mám tady děcko, že? V Americe, tak, tak zkusím armádu, no. Tak jsem zkoušel mariňáky, ale bohužel ten náborář teda, ten mě odradil, protože ten byl hodně takový nábožensky založený a ten hodně jakože blesoval a takový, říkám, ty to asi jako, že ne, ne protože já mě nevadí náboženství takhle, ale já jsem ateista a říkám, že já nechci být v organizaci, kde je každý, že jo, až moc nábožensky založený. Tak říkám, to asi ne. Jako. A je fakt taková ta organizace, tato, ty mariňáci, nebo to bylo vyloženě jenom, že ten nábor asi ten náborář. On vlastně si chytil takový dojem. Asi ten náborář a já jsem z něho chytil takový dojem, že to bylo jakože nic moc. A hlavně ty mariňáci, oni mají MOSK, který je. co. Je uh, u nás máme AFSC v Latestu, a to znamená, že to. Je jakože, ten obor, v, který, v kterým děláš, jako ta práce, a oni mají mos -ko, já nevím, co to, je, co to znamená přesně. Je to je prostě jako název toho oboru. Název toho oboru, jak, hmm. tak oni mají český lingvisty. Tak jsem se na to hlásil, říkám, jako, šlo, šlo to dobře, ale ten náborář mě to prostě úplně celý znechutil, tady tímhle. Hmm. tak jsem vlastně nešel k nám, k, teda k těm, k, k mariňákům, no ale pak jsem zkoušel uh, tu uh, uh, pobřežní stráž, že, že půjdu. To, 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 má, protože já jsem taky chtěl být policajt. A říkám, pobřežní stráž, to je vlastně taková vojenská nebo polovojenská polopolicejní organizace na pobřeží tam, říkám, zkusím to. Ale nikoho nenabírali v tu dobu. No a jak jsem říkal, jak jsem pracoval v té firmě jako ajťák, tak jeden z těch inženýrů tam tak dělal záložáka u letectva. Říká, hele, já tě se vezmu na základnu, podívej se, já ti ukážu, jak my žijeme. Hele, ta kvalita života u nás je prostě úplně jiná, než jakákoliv jiná čísložka, to si ti bude líbit, děláš ajťáka, pojď k nám. Říkám, tak jsem se podíval, tak mě za na základnu, víš, tak jsem se podíval, co tam funguje, říkám, že jsem, se, jsem s toho úplně hotový, že jo vidím poprvé, on pracoval na C17kách, na těch letadlech, víš, tak vidím poprvé C17 úplně zblízka, jsou vevnitř, mi to ukazuje, říkám, ty jo, to je pecka. Říkám, tak jo. No tak mě pak dal dohromady s jeho kamarádkou, náborářkou, no a v podstatě jsem to takhle udělal, on mi říká, hele, běž k záložákům, protože už jsi tady ITák, už máš dobrou práci jako a, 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 rosteš. Letectvo ti pomůže v tom, že jako budeš mít školy, oni ti to všechno zaplatí a pak třeba, když budeš jít do aktivní služby, tak budeš moc. A řekl to jo. No, jo. tak jsem vlastně zůstal u toho, zůstal jsem u té své firmy, no ale jako šel jsem k těm záložákům. Tam mě se pomohla. No, a... no vybral jsi si teda letectvo, ale oni tě musí přijmout, že? Ty projdeš hmm. nějakým přijímacím řízením, nějakýma testama. Co jsem viděl na tvém Instagramu, tak ty si tam rozebíral, že tam je i nějaký test jako všeobecných znalostí. Co si pod tím představí? Na co se ti tam třeba ptáš? Tak, Takhle, jak jsem, jak jsem říkal, že jsem s tím měl takový problém se tam dostat. Já jsem furt zkoušel, že a pak teda, až jsem se to naučil, tak jsem se tam dostal teda. No ale ten test se jmenuje uh, ASVAP. A ty musíš, vlastně ten ASVAP to má, to má pod skupiny a tam máš třeba uh, matematika, angličtina, uh, elektronika, chemie, fyzika, co tam ještě? Tam jsou ještě nějaké prvky. No a ty ele, elektroinženýrství říkal jsem. Tak a vlastně oni podle toho ti pak dají jakože, jakože skóre celkový. A podívají se, kde si skoroval úplně nejvíc v tom testu, nebo na tom testu. Hmm. A podle toho ti vlastně přidají tu tvoji práci, jako bys chtěl. Ale řekněme, že, jsi, že máš zelenou kartu a jsi strašně dobrý, jakože fakt na, naskoruješ úplně brutálně, že máš všechno stovky. Ale když máš zelenou kartu, tak nemůžeš si vybrat jakoukoliv práci. Oni ti dají prostě úplně nějakou, že jo, třeba pest control. To jsou, to jsou ti, co se starají o, o, o škůdce. nebo ti dají třeba HVAC, to znamená, že se budeš starat o, o, klimatizace a topení. Jenom protože nemáš americký občanství. Protože nemůžeš mít, nedostaneš secret uh, prověrku. pro prověrku. Prověrku, jo. Vlastně, takže budeš, já mám třeba teďka kočku pode mnou, ona teďka vstoupila, ona je z Mexika, a ona má taky zelenou kartu a nemá, nemá prověrku. Takže já vlastně nemůžu, já třeba nemůžu vzít do zbrojírny nebo třeba do našeho systému. Já ho nemůžu nechat jít do našeho systému, jako na počítači. A nebo máme, máme zabezpečený room, teda poko pokoj, nebo kancelář, kam nemůžeš třeba vzít telefon. A ona ta nemůže, protože nemá vlastně prověrku. Má zelenou kartu, nemá prověrku. Takže to je, to je takový jako že rozdíl, že když, když máš tu zelenou kartu, tak jsi omezený v podstatě. Ale můžeš k nám vstoupit. Hmm. Víš co? OK? Ale máš tam prostě nějaké omezení. A časem teda ona může si pak zažádat o obč občanství, pokud Přeště tam dá mít nějakou dobu. A co vlastně lidi dělají, hlavně jakože z těch cizích států, co k nám přijdou a mají zelenou kartu, tak oni to dělají z toho důvodu, že jakmile vstoupíš a vlastně Amerika v podstatě je ve válečném stavu, tak jeden, jeden den v aktivní službě ve válečném stavu, tak ty vlastně máš nárok na americké občanství. A vlastně. Co, co taky náboráři se fakt snaží, co dělají, tak řekněme, že třeba ty chceš k nám jít a máš zelenou kartu. Ten náborář, ty se mu budeš líbit, protože jsi testoval fakt dobře, tak on se o tebe postará, on ty imigrační papíry vyplní a vlastně pomůže ti s tím, abys to dostal. Takže to znamená, že ty jak jdeš na základní vojenský výcvik a na technickou školu, tak pak už třeba přineš té technické školy jako Američan. Mm -hmm. No a ty jsi říkal v aktivním válečním stavu, Což znamená, třeba když američani byli v Afganistánu, tak to se no. bere přesně. No. Jakože vlastně de facto jsou pořád v aktivním válečním stavu. Hmm. Poslední, no, dovol. No, no. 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 že Afganistán, Irát, tak to se celý bralo v podstatě. No. Hmm. Takže kdo k nám jako přišel s tu zelenou kartu, tak okamžitě dostával v podstatě, v podstatě občanství. Hele. A jak to funguje, když někdo přijde kdo nemá zelenou kartu? Může jí třeba dostat právě na základě toho, že chce jít do armády? Nemůžeš, ale nemůžeš. To se hodně lidí na to ptá. Těch mých followers se hodně na to ptá, oni chcou vědět, hele, jak se k vám můžu dostat? Nemám zelenou kartu, ale nede to prostě. Předtím to bývávalo, že americká, americká armáda měla program, který se jmenoval Mávny. A to byl program, že řekněme, že ty máš nějaké zkušenosti, třeba jazyk, nebo jsi doktor třeba že, že, s, s nějakýma úplně úžasnýma zkušenostmi, která ta armáda potřebuje. Tak oni třeba zjistil, že ty máš a, pracovní povolení tak oni, nebo studentský výzum, tak oni řeknou, no hele, dobře, uděláme výjimku, ale dáme ti zelenou kartu. Ty vlastně pro ně pracuješ a pak se, se tam mm -hmm, dostat. ale to jsou tady ty výjimky, <hýk> přesně když někdo to už... je jako co vím. Výjim, no, dobrý v nějakém oboru. No, ale to už teďka, co vím, tak to nefunguje momentálně. Oni to zavřeli, myslím, za Trumpa to zavřeli, hmm. takže už to není. Jo. Ale bavil jsem se takhle s čífem o, od návodářů, no a říkal, jako, že možná něco takového zase bude, takže vlastně zase šance pro, cizince, Čechy, Slováky, víš co, který by chtěli vstoupit a mají třeba, já nevím, mám tady, specializaci. No, mám kluka, který mě napsal a ten kluk, můžu říct, ten je nadupaný, on má inženýra vystudovaného, a, jako a, v nějaké, on to má na tom blízký východ, jakože fakt má nějaký inženýra, že jako studoval ten, tu vlády a takový, že on zná jako ten blízký východ. Ten, kdyby se přihlásil, a jakože to podalím, že jako fakt bude dobrý na tuhle geopolitickou situaci, tak by možná měl šanci se tam dostat přes tenhle program. Ale říkám, to já já to nemůžu jako slíbit, hmm. že já prostě nevím, já nejsem náborář, ale vím, že to jako také funguje. Když máš speciální zkušenosti, tak ti tam vezmou, hele. Hmm. Víš co? Probírali jsme ten vstupní test těch všeobecných znalostí. Co nějaký fyzický testy, jaký tam jsou? Tak uděláš ten vstupní test u náborářů, to je na počítači a teď, když to uděláš, tak pak vlastně jdeš a jdeš na, na, na program, který se jmenuje uh, jak se to a a potom se to jmenuje, že se tak nespomenu. To se nevadí. Je to, hele, je to, je to program a teďka oni ti tam pošlou a tam posílají úplně všechny. Armádu, mariňáky, námořnictvo, letectvo, tam jdou všichni. Jo. No a teďka tam jdeš a oni ti udělají zdravotní prověrku a fyzické testy. Takže vlastně ty, ty, musíš třeba zvednout něco nad hlavu, musíš zvednout, víš co. Tam ti dělají úplně kompletně celou fyzickou, fyzickou prověrku. Oni se na to je podívají, vlastně jdeš do noha, podstatě doktor se na tebe podívá, oči ti zkontrolují sluch, všechno tě, on tě zkontrolují a když prostě něco nádou, tak končíš a jdeš, jdeš, pryč. A co je třeba špatně? Braille jsou v pohodě, čočky, když máš, jo, taky jsou určitě v pohodě. Hele, zase já v tomhle se neorientuju zase moc, ale třeba vím, že když máš astma, tak nemůžeš. Jo. A nebo, že když ti bude chybět třeba oko, tak nemůžeš. A co kdyby měl tetování na dlaních a zároveň na obličeji. Je to problém? ty můžeš mít tetování na krku, ale ne, ne, musí, to, musí to být jakože schovaný. Když máš třeba ten, tu uniformu, tak jako může to vykouknout trošku, ale mělo by to být schovaný. Na rukách můžeš, ale oni tam myslím, mají prstínek, že můžeš mít. A myslím, ještě trošku to nějak potetovaného jako můžeš. Ale já to mám teda, že jo, vlastně celou ruku. Že to schováš. Já to schovám, ale teďka můžu mít krátké rukáv, oni to zase změnili, takže já můžu být pokerovaný celý tady. U celý ruky hmm. můžu mít pokérovaný. Nemůžu mít jakože nic moc na krku a že na obličeji vůbec jakože nic na tom obličej nemůžeš. A ten důvod je jako nějaká... Říkám, zase to vymyslelo zase, zase na, že jo, DOD jako Department jo. of Defense, takže já zase nevím jako proč, ale tak nevím, jak by se cítil, kdybych se bavil s borcem, který je pokerovaný. Že já, na já, jsem, já jsem si říkal nějaká jako identifikace, protože jsem často viděl na tvých fotkách, že zamazáváš ať už tady číslo, nebo, nebo třeba pozadí, kde to je jako focený. Aby nebylo nikdo nepoznal, kde si to jako přímo třeba fotil. Já třeba, když jsem byl na misi, tak ně, někdy to smažu ten po to pozadí a když tam jsou třeba já, tak mi to nevadí, že jo každý zná je příjmení, mě to nevadí, hele. Hmm. Ale třeba já jsem dělal, já nevím, jestli to viděl ten rozhovor s tím Čechoslovákem, co tam je. Takže jo, tak, taky Kája, on no. u nás slouží, ale nepotřebuji, aby viděli jeho příjmení, že jo, tak mm -hmm. jako nebudu ho prozrazovat, že jo, takže to, tomu to smazal, no. jo. Ale normálně, zeptám se lidí, že jo, když, jako jestli jo nebo ne, protože je to nepříjemný, že jo, tak, tak bych nechtěl no, být jestli. někde. Já si Takže. myslím, že to může být jako i v rámci nějaké té slušnosti, té uniformy, aby, hmm. aby, tam prostě někdo nebyl jako rozcuchaný, že aby neměl úplně tak nějaký tak. Jako háru Jako a tak a tak proto jako podle mě se pořád jako tetování na obličeji bere takový, jako, že přece v té společnosti asi jako méně slušný. Asi, a teďka hlavně, když pravdu. nás pošlou třeba řekněme na Blízký východ, že jo, tak ta kultura tam, jak se na nás budou dívat, že jo, tak musíš reprezentovat. V podstatě reprezentuješ Spojený státy. Jasně. A snaží se, že jo, ta uniforma musí vypadat dobře, že prostě vypadáš, musí vypadat dobře, že jo. A nepůjdeš tam, že jo, jak nějaký vagabund. Říkám, tetování na obličeji mě nevadí, když to někdo chce, ale prostě furt reprezentuješ. A je to, že máte pořád všichni stejný sestřih, že musíte mít vlasy na krátko, nebo už jsou tam taky výjimky? Máme třeba výjimky na barvy, ale hele, u nás třeba vlasy musíte mít odstřížený tak, že se ti nebude dotýkat uší. Takže se nemůže dotýkat uší ty vlasy. Jo. A potom ženský to mají teďka jinak, teďka jim dovolili copánky a že to, ten copánek ale nesmí být pod, jakože pod, pod uh, Uh, armpits, uh, podpaží. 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 Takže vlastně, když, to, když má ten copánek, tak to může být jenom nad podpažím, víš co, hmm. ale nemůže jít hmm. dolů, takže na to si dáváme třeba pozor, jako řešivával jsem to, ale už teďka už to nějak tak nechávám, protože říkám, jako když, když, dělá, když, když dělá tu práci dobře, tak proč budu pozorovat za, za blbosti, že? Uh, a je tam ještě něco dalšího, jako na vlastně jako tenhle ten kroj, co by se konil, takže to je třeba i vousy. vousy můžeš mít, že může spousta jako vojáků, aspoň v amerických filmech, která jako mají plno vousy, že jo? Takže hele, ty vousy, speciálové to mívávají a takový třeba ti, co hodně jednali nebo co, co, se stýkávali s těma, že jo, s těma stařešíma a takový, tak to měli. Třeba já, já mám já mám schválení, já mám výjimku od doktora, Přijali si když se ohlím, tak mě to celý, já mám celý pupínky všude. Tak já mám výjimku, takže to, to jsem musel taky za doktora má, oni dali výjimku. No a vlastně, jak jsem dostal tu výjimku, tak já se nemusím holit, ale já to musím držet nad, pod 5 mm. Takže já to musím ostříhaný pod 5 mm. Víš, takže když máš ty výjimky, tak nám dávají nám výjimky. No a teďka doufám, že letectvo aspoň teda se bude snažit k tomu, že bychom jako už měli taky plnovou protože přece jenom si myslím, že to vypadá mnohem líp ale že doufám, že to stane. No. No ale tak já se vrátím zpátky na základní mocký výcvik. Tak vlastně, jak jsem říkal, že uděláš ty zdravotní prohlídky tam vlastně na tom, a já si sakra nemůžu vzpomenout, jak se to jmenuje, tak tam uděláš tu zdravotní prohlídku, že jo, prodeším, no a teďka někteří třeba ty mariňáci, hele, už na ně čeká autobus, jo, tak oni třeba udělají tu zdravotní prohlídku, udělají ten test a rovnou jdou na autobus. No a ten autobus je zaveze, že? na letiště a už třeba letí, takže u nás letíš na do San Antonio, do Texasu, že? a odletíš, no a jdeš na základě, ale... hmm. a... ještě, ještě, si říkám, jak si říkal s těma ženskýma, s s těma copánkama, s culíkama, tak uh, to se řešilo podle mě u policie, jako jestli jo nebo ne, protože třeba u té policie je to braný jako handicap v tom, že by jí mohl za ten no. culík někdo nebo za ten copánek někdo jako zatáhnout a vlastně jako nějak uh, omezit. Mm, mm. Tak jestli se to neřešilo právě v rámci armády. Ty to tohle, hle, nám to dovolili. Vím, že v bojových situacích by to neměli mít. Mm -hmm. To mají pod helmou, ale normálně takhle, že on na té základně prostě chodí u takhle. Okay. A bylo to taky ze zdravotních důvodů, to bylo odůvodněné, protože ty ženy, že jo, vlastně jak to měly stáhnutý ty vlasy, takže že jim to nějak ty kořínky tahalo nebo co, a oni pak ztráceli vlasy, hodně víc vlasů, víš, takže to bylo ze zdravotních důvodů taky. Takže bylo to dobře odůvodněné a myslím si, že, že jo, hle, když tá... Ta když ta holka se snaží a je šikovná, tak proč jí to nedovolí, že? Hmm. Ty fyzické testy přišly ti náročný? Nebo jaký tam jsou třeba podmínky na ten běh, na ty kliky, nebo co všechno se tam dělá? Ty, měli jsme, ty musíš tam přijít vlastně, když tam přijdeš, tak musíš udělat pět hybů, jsme museli udělat, nebo aspoň, aspoň pět hybů, pak se musel zvednout 20 poundů nad hlavu a potom, že o ten zdravotní testy normálně jako my jsme museli jako běhat nic, to až na základní vojenský výcviku, hele. Jo. Takže v tom prvotním jako fyzickém testu hmm. tohle to ani není. Když jsi se dostal na ten, na ten základní výcvik, já jsem viděl, že už si to několikrát zmiňoval, že tam přijdeš, fakt na tebe začnou křičet, že to je takový ten jako probuzení do reality. A zažil jsi tam někdy i nějakou jako šikanu? Hele, na tohle můžu říct, že na tohle si fakt dáváme pozor. V té době, tam byl ten sexuální skandál v roce 2010. A to bylo co? To bylo někde na, jako přímo v tom výcvikovém kempu? Na našem základním vojenském výcviku, bohužel, říkám v roce 2010, tak instruktoři vyžadovali sexuální uh, uh, s hmm. s, že s hmm. A že vlastně to byli v tréninku, tak měli strach, že jo, tak hmm. bohužel podlehli, no a nechtěli, že, ale nevěděli, že, co mají, co můžou, takže bohužel, říkám od té doby, jako my to změnili ty pravidla na štěstí, takže teďka jako si na tohle dávám bacha. A já, já jako seržant tohle vůbec taky, já si na tohle dávám bacha. Na svoje vojany si dávám pozor a vůbec to jako neakceptuju, žádný, žádný, ani takový vtípky a takový prostě. Hele, na tohle si dávám pozor, na tohle. Takže mívávali jsme to. Ale šikana, jakože šikana, tyhle. Mm. Ne. Ty jako... Ale ať už od nějakých jako nadřízených nebo mezi, mezi jednotlivými lidmi vlastně v tom základním výcviku. My na všechno máme, tomu se říká AFI, to, eh, Air Force jakože instructions, manual, co nám dávají. No a vlastně mi tam máme vysvětlený, jak, jak se můžeme s kým bavit, a teďka pro ten základní vojenský výcvik tam budou, že jo, taky oni mají instrukce, jak, jak daleko od nich být, co jim můžu říkat. Já třeba nemůžu používat už že jo. Já když jsem šel těch 12 let zpátky, tak to, je byla pecka, že jo, tak na nás řvali furt. Říkám, můj vojenský výcvik, já jsem to úplně miloval, to bylo úžasný, já jsem tu, ten vojenský výcvik, to byla prostě pecka, já jsem si to užíval, mě to bavilo, já jsem si to fakt užíval, ty když jsem přijel, jestli se čeká, vám můžu říct celý ten vojenský výcvik, to byla prostě pecka, Hele. Já říkám, já jsem. Nezažil žádnou šikanu, měl jsem tam jako nějaký problémy, protože to, ale to bylo zase od, od, těch, co tam se mnou byli jako ve výcviku, protože já, já vám to řeknu, jak to bylo. Hele, já jsem, já jsem teda odjel, skočil jsem na letadlo, že máš jenom baťůžek, máš složku, kterou ti dají, že tu žlutou složku a tam máš jakože svoje dokumenty, tak jsem od, od, odletěl, že tak jsem teka přiletěl do, do, San Antonio, do Texasu, tam přistaneš, že já oni víjou, že o San Antonio, to už ten je pří, přímo pro vojáky. No, z let, letadla z té letišní haly a teka tam vidíš už vojandu s tím kloboukem, nebo vojáka s tím kloboukem toho instruktora, říkáš, ty už to vypadá tak ostřené, tak k ním jdeš a oni ti hezky, jsou slušní, ti řeknou, hele, tady si posaď, máš tady všechno, zkontroluj ti složku, všechno v pohodě, říkáš, že to je pohoda, hele víš co, pohoda, pohoda, tak oni řekli, hele, tak čekáme na další, tady si dejte kafíčko, takhle, pohostějou tě ještě, říkám, jo, to bude jednoduché no. Tak nás pohostili a teďka, teďka, to, jo, teďka přišli všichni a říkají, tak, teďka do autobusu všichni, pojďte, tak nás nahnali do autobusu, že jo, s baťuškama, tak jsme šli do autobusu. Na, v autobusu, že jo, v který instruktor taky, nám povídá, jako o San Antonio, co můžeme čekat a takový. Říkám, ty to je nějaký v pohodě, ale to, to není v těch film, jak v těch filmech, že jo. tak jsme přijeli vlastně, na, na, základnu a teďka vidíš, že jo, vlastně tam Lackland Air Force Base, že jo, nápis velikánský, základní vojenský výcvik, říká, a už to začíná, hele, jak jsme tam dojeli, ty jak jsme dojeli, to byla pecka, že jo, tak vlastně zaparkoval nás přímo před kasárnama, no a teďka já jsem měl můj hlavní instruktor, můj první, byl technický seržant, ale to byl, to byl vymakaný borec, malý, ale strašně vymakaný a měl modrý proužek na, na tom, na na, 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 klobouku. To jsem se později dozvěděl, že to už jakože to už je hodně vypracovaný borec, protože když má ten proužek, tak ten si prošel už něčím, ten už něco zvládá. Hmm. Tak ten tam naběhl do autobusu a začal křičet. A to už bylo to, už bylo to, to správný. On začal křičet, vykřikovat, tak nás vyhnali ven. Byli jsme hodně pomalí, takže zase zpátky do autobusu všichni. A to jsme asi udělali třikrát, čtyřikrát. Z autobusu do autobusu, z autobusu do autobusu, že? Pak nás vyhnali ven teda a museli jsme stát, že tak to má všechny lidi z celých Spojených států, že? Tak jsme nevěděli, co, co se děje, že? No a jak jsme drželi ty, ty, batušky, že, tak jsme tam museli vlítnout. No a jo, teka, on nám říká, hele, tak všichni, teka, všichni batohy na zem. A jak jsme nám pokládali, že tak to bylo k tu, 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 A on říká, ne, znova. Tak jsme zvedali a to jsme asi dělali hodinu, jo, Hodinu zvednout, položit, zvednout, položit. A on až byl spokojený, že to neslyšel takový to tu tu, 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 A slyšel tam puh. Když říká, to spadlo jako všechno na jedno. Všechno na jedno, všechno, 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 na jedno, tak říká, všichni v pohodě, tak a tak, a, na kasárny. Tak nás tam, nás tam snad, já nevím, 11, 10 instruktorů tam lítalo a oni jakože fakt lítají, ne? oni tam kolem nás kroužijou, lítají, křičí, ty říkáš ty, jo, to je pecka. No a já jsem pak vlastně měl už druhou manželku, to je v té době z Česka, no a já jsem vlastně přijel na ten, že ono to je kasárny a oni ti tyka dají papír. No a na tom papíru je napsaný, že hele, uh, trainee, so and so, jakože trainee, jako jméno, uh, že tyka přišel na, na základní vojenské výcvik, je v pořádku a tohle je moje adresa a jako kdybys pošli mi nějaký dopis a to je mě adresa. A to je všechno, co ty řekneš. A víc nemůžeš říct a musíš to okamžitě položit. No a že jo, tak já jsem... Si byl nucený zavolat jako musíš, musíš no. a, zavol, zavol, a, já jsem a vlastně měl to to. No, tu českou manželku, tak jsem ji zavolal a já, já hlupák jsem to překládal. No, to byl první omyl. <laughs> jsem začal mluvit česky, tak je, že mě seřval, tady úplně brutálně, to bylo naposledy, co jsem tam začal mluvit česky, to už jsem si ani česky se nepřemýšlel potom, to byla pecka, To mě tak seřval. No, tak jsem vlastně to přečetl potom anglicky, položil jsem telefon, tak jsem to ještě schytal jednou a pak začal základní vojenský výcvik, A už to byla. Ty jsi volal teda ženě no. svý. A ty si to pak, co, já jsem ten příběh už slyšel právě u Michala Šopora, no. to s tím voláním, to bylo zajímavý. A ty si teda to musel pak říct anglicky, ale ona anglicky neuměla, nebo uměla? No, zatím se učila. Jako, jako rozuměla tomu teda, co, co jako rozuměla, no, rozuměla. Okay, okay. Napsala si to všechno, rozuměla tomu. No a do, dopisy mě došly, hele. <laughs> tak, takže takže tak do, dorozuměla ten základní výcvik těch 8 týdnů, jako musím říct, že úplná pecka. Já jsem to fakt užíval. Jsme byli na kasárně a vlastně, tak si představ kasárny, to máš velikánský prostor, to je jak, jakoby sklad. A teďka ten sklad je rozdělený, je rozdělený zdí uprostřed. Jo. A tomu se říká bay. Máš bay A and bay B. A teďka v tom bay A třeba máš 62 posteli z bunkru, víš co? A tak, tam, že tak tam spíte všichni, že jo? Tak máš to rozdělený a tam spíte. Máte tam svoje, máte tam svoje uh, lockers, tam máte udělaný železný a musíš tam všechno mít naskládaný v tom, že? A ten první den ti říkám, oni na tebe tak křičí a musí to být všechno poskládaný tak, jak oni chcou a ty, ty skládáš a jedeš a ty nevíš, co se děje, takže oni na tebe křičí. No, byla to pecka, ty jo, byla to pecka, hele. Tohle je teda ten základní výcvik, který je pro všechny stejný. Všechny stejný. A pak, jak se to pak rozděluje na to, kdo kam půjde, na jaký je ten obor? Předpokládám, že pak ty oborové výcviky jsou ještě jako no, jiný. Já jsem šel Open General, to, se, to já jsem vlastně udělal ty svoje testy a já jsem nevěděl, co dostanu za práci. udělal jsem chybu, měl no, mě jsem. ještě, jak dlouho to trvá ten základní výcvik? Je to 8 týdnů. 8 týdnů. 8 týdnů. A pak teda, teda na to, co říkáš. A pak technická škola. Po tom základním vojenském výcviku je technická škola a ta trvá, říkám, pro mě to trvalo. Uh, 6 týdnů, pro někoho jiného to třeba trvá dva roky. Když někdo lítá, tak to třeba trvá dva roky pro ně. Nebo jsou doktoři, kteří lítají, medici, tak říkám dva, dva a půl roku. No a ten základní vojenský výcvik pro mě, že jak jsem to vlastně udělal, a já jsem šel Open General, tak mi dali logistiku. Já jsem doufal, že budu jako vojenská policie, dali mě logistiku. Tak jsem skončil logistu. No, no a říkám, na tom základním vojenském výcviku Nevím, co bych k tomu řekl. My, jako byla to fakt pecka, to si musí každý zažít, nebo to si musí zažít, aby se jako pochopil, ale říkám, budíček ve 4.30 ráno, vstávat že jo, a okamžitě do sprch a teď máš kolik 5 minut na 68 kluků. No. A jak to chci zvládnout, tak se musíš naučit. A co ti to všechno dá těch 8 týdnů? Je to nějaký ten vojenský režim, je to fyzická kondice, naučíš se pracovat se zbraní taky? Vš hele, takže začínáš prvně fyzickou kondicí. Oni potřebují vědět, jak kdo na tom je. A hlavně oni tě každá leadership school, co máme, tak vlastně začínáš někde s někým, že jo? A musí se jakože uh, naučit, jak s nima spolupracovat. A tomu si říká, že, jak to je, jak to je český. Oni jakože je, je, dávají dohromady. Oni to rozbijou celý ty lidi a pak je dávají dohromady a dají tu celou jednotku dohromady, aby, aby byli jakože spojení. No a vlastně tak jsme začínali. A začíná to fyzickýma testama, takže říkám, ve 4.30 nás budili, uh, že jo, v pět už vlastně už běháš venku a musíš běhat a, a cvičíš. A cvičíte všichni spolu a furt cvičíte. A on tě učí úplně všechno, od základu. Jak se oblíkat, jak, jak jíst, jak... Prostě říkám, tě... zní to hloupě, ale on tě fakt naučí úplně všechno. Borec třeba přišel, a já se nedivím, protože Borec přišel, on byl taky od někad z jihu, že jo, mamánek, no přišel a neuměl si normálně zavázat kaničky. Protože on to nikdy nedělal, maminka mu vždycky kupovala na suchý zip. A, teka, a, to, víš to, to jsou lidi z celých Spojených států, že a to máš prostě, někdo je třeba, že jo, vystudovaný, tady má univerzity, někdo je třeba, říkám, tady má mánek a nikdy nebyl od maminky pryč, ale prostě šel, že jo, a teďka přijde, a teka se musí naučit všechno. Tak co instruktor dělal? Ho učil, jak, jak navléct tkaníčky do botasek a jak to zavázat. Že a prostě, a on tě to naučí, ale. A, a co jsme dělali my? My jsme to dělali spolu, všichni. Takže všichni tkaníčky pryč, a jedeme spolu všichni, jako jedna jednotka. To bylo dobrý. Jako říkám, je to blbost, ale prostě více, je, je to jedna jednotka. No a když jsem tam byl na tom základním vojenském výcviku, tak a, a pak se to rozdělilo taky na týmy, že jo? Říkám, jak jsem to říkal, máš čtyři týmy, a každý tý, nebo elementy, a každý ten element má element leader. A ten element leader je, má pak nad sebou dorm chief. A ten dorm chief, ten vlastně pak reportuje přímo tomu vojenskému instruktoru, tomu, tomu, tomu drill sergeant, nebo my tomu říkáme military training instructor, MTI. No, takže já jsem pak nakonec skončil jako um, dorm chief, já jsem byl ten tam ten nejvyšší jako že z těch trainees, nebo z těch trainees, nebo jak tam bylo, no a, no a to byla, to byla pecka. Protože ten instruktor ti řekl, co se stane ten den a co potřeba, aby jsi udělal. Já jsem vlastně byl druhý nejstarší, mi bylo 20, 25, 24, takže tam byli 17, 18, 19 let, že jo, kluci. No a tak jsme, že jo, tak jsme, museli nějak vyžít, že jo? tak jsem měl pod sebou čtyři uh, team leaders, tak jsem jim řekl, co se bude dít, no a už jsme jeli, že jo? takže já jsem, já jsem vlastně dělal ráno nástupy vždycky pak už, že v tom třetí nebo čtvrtém týdnu, takže vlastně jsem si je musel celou jednotku nahnat a dávat jim rozkazy, nebo aby se, aby se seřadili podle velikosti, že jo? aby tam uh, byli seřazení tak, jak mají, a teďka jsme čekali, že jo. A když čekáš na základní vojenský výcviku, tak nemůžeš jen tak čekat. Máš, uh, máš u sebe pouch, s knížkou a ty musíš odeřít knížku a čteš. Protože prostě každý, já teďka se nepamatuju, jak, jak, to je přesně, ale každý týden nebo dva děláš testy z letectva. Tam máš že, historii, uniformy a jako a takový, nebo hodnosti, jak, jaký jsou hodnosti a takový, to musíš znát, že. No a taky tam máš třeba k těm hodnostem, máš třeba vystříleného papírového panáka jako důstojníka, ten je tam nalepený a vždycky, když jdeš kolem toho důstojníka, tak musíš salutovat, že? Takže jako ho tě takové věci, abys věděl. No, jak říkám, základní byl sranda. Pak jsme dělali Beast Week, to bylo jako, že seš jakoby na misi, v podstatě nás teda vzali, museli jsme si všechno zbalit a poslali nás ty do toho, jako do pouště v Texasu. A tam je jakože provizorní jakože FAB, co je Forward Operation Base, co je jakože která je, která je úplně better base, že úplně to základ. Jenom pytle s pískem, máš tam stany, že jídelna, stany, kde spíš, no a pak máš jakože jedinou tu tvrdou, nebo ten hard and shelter, jakože budovu z betonu, to je jakože tvoje um, HQ, kde, kde, vlastně máš velitele, což je taky jeden z těch tvých spolu, spolu a, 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 spolupracujete, jako, jako, jak budete přižívat že jo, ten základní vojenský vícík nebo tady ten Beast Week. Mm -hmm. To byla celkem sranda taky. Bavil. Takže ty jsi šel teda k logistice a tady to byl takový jako trénink na zahraniční misi, co jsi říkal v tom Texasu. Ty jsi se pak dostal na zahraniční mise, hmm. na několik, tak můžeš o nějakých mluvit, který už kde jsi byl, který už jsou jako uzavřený. Kde jsi třeba byl v zahraničí na misi? Co jsem prodal s letectvem, tak mám Japonsko, Koreju mám projetý, pak jsme byli v Evropě, jsme byli v Německu, v Itálii, byli jsme v Anglii, a to jsou, kde jsou základy. Jo, jo, no, Ale to stav... A kde jsi byl jako na... Na, misích. na, misích? přímo? Tak jsem byl v Kuwaitu. A potom jsme vlastně se starali o ISIS a potom jsem byl na Guamu. To, jsme, to, to bylo součástí velikánského cvičení um, North Scope. A to je, na, to je vlastně velikánské cvičení, který má jakože ukázat sílu Severní Koreji, v podstatě. Jakoby. Nebo je to na, na, na ten celý ten region tam. Hmm. Že, aby aby viděli, že dokážeme jako spojenci spolupracovat všichni a, a, a být spolu, hele, hmm. takhle. A v tom kvalitu to bylo taky cvičení, nebo to byla ostrá akce? Ne? To byla ostrá akce tam. Hmm. A to bylo ostrý. Hmm. Tam, jsme, tam jsme podporovali misi vlastně a říkám, v té síry a fíráku. A můžeš říct jako něco blížšího, jako nějaký, nějaký, jako zážitek nebo něco, co tě tam třeba překvapilo, jako že jsi to ani v rámci toho tréninku nedokázal třeba představit, tak to bude pak vypadat jako v té ostrý, ostrý akci? Abych neřekl moc a, a zároveň málo. <laughs> tak když. Hele, nepřipraví tě nic takhle, když co děláš na tu pravou akci. Jak. Když padají bomby, tak, a, tak k, máš z toho pocity, že jo, takový různý. A tak nevíš, že jo, nebo jak se na to připravíš, když padají, když, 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 když jsi na misi a, víš co, a děje se ta mise, jak se na to připravíš a, a, vidíš, co se tam, co, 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 tam děje. To je takový, že jo, to je takový, takový že, jo. Ne, Já prostě nevím, jak to říct, abych neřekl no, moc informací. Jasně, rozumím, ale ty jsi říkal, že se byla teda, že se byla teda u logistiky a znamená to pak, že když jsi jako na té ostré akci, takže pořád se věnuješ té logistice, anebo i tam pak jak dostaneš prostě zbraň a jdeš jako do první linie? Věnuješ se logistice, ale taky můžeš jít jako do akce, protože když tě třeba pošlou a že ty musíš v té logistice jít na třeba na základnu, která je mimo, tak tam jakože musíš jít a udělat nějaké věci, ale to dostaneš ho zbraň všechno a jdeš normálně, nebo děláš konvoje. Hmm. Já jsem dělal pár konvojů, jsem udělal. To bylo taky celkem zajímavý. No a říkám, to jsou věci prostě, jako máš trénink, všechno, ale jsi tam, tak to je, naživo, to je no. jinak. Ty jsi říkal, že teda asi jste se tam dostali pod nějaký bombový útok a dostali jste se i, že na tebe stříleli, třeba když jsi jel s tím konvojem. Co neříkal, že jsme se dostali pod bombový útok. Tak říkal jsi, že to je takový jako pocit, když na tebe padají bomby, že na to se člověk nepřipraví. Když, když padají bomby, a z no. jaké strany, že jo? Jo. OK, OK. A když padají bomby. Hmm. Ale my, jsme, co jsme dělali konvoje, tak jsme měli konvoj a bylo tam něco, že, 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 se tam něco stalo a tak to bylo takový, že říkal si, nevíš, co se teď děje, tak jsme museli do někoho trošku ťuknout, aby si uvědomil, že, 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 tam takhle asi ne, hele, hmm. že se musí trošku chovat jinak. Tak to bylo takový, že nevíš, co se stane zrovna, víš, že to bylo takový nepříjemný. A zvládli jsme, nebo nic jako nestalo, no ale bylo to takový, že, jo, že, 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 nevíš, co, co zrovna bude, když se něco takhle děje. Říkám, já se omlouvám, to, o tom je těžký mluvit takže, takhle, neznamen, protože to... nevím, co můžu říct. Chápu, že nemůžeš říkat nic jako konkrétního z těch misí a Zažil jsi někdy tu situaci, že jsi se musel jako vyrovnávat se ztrátou někoho, koho si znal, nějakého tam parťáka? Protože já jsem viděl u tebe na Facebooku, že tam často sdílíš, že umřel nějaký někdo třeba z armády nebo od policie, ale jako přímo někdo, koho ty si znal osobně, že se... Když s ním sedíš dva dny zpátky, že hrajete na Playstation, nebo tam máte že kolu nebo kafe a pak hmm. se vrátí v pytli, tak je to, to, no. Hmm. Tak není to příjemný. No, jasně. Takže, bohužel. Ty jsi Aktivní záložák, teďka. Teďka se momentálně aktivní služba. Teď si v okay. aktivní službě. Předtím jsi byl teda aktivní záložák. Mm -hmm. Jaký je rozdíl mezi tím aktivním a klasickým záložákem? Všechny ty rozdíly, mezi který, který tam jsou mezi tady těma dvouma. Tak já jsem teda to, jak, jak jsem stoupil k záložákům, takže jako záložák, tak já mám povinnost být uh, jeden víkend v měsíci ve službě. Tomu se říká UTA, jakože Unit Training Assembly. A to musíme tam jít a to vlastně děláš zdravotní, děláš různý školení, děláš různý testy, co potřebuješ, děláš výcvik. No a jednou za rok jedeš na dva týdny na cvičení někam. Takže to je většinou říkám, to my lítáme třeba na zahraniční jako základný, protože se potřebujeme podívat na to, aby jsme mohli udělat, aby jsme mohli cvičit na něčem, co my nemáme na základně. Takže třeba naši kluci, kteří, jsou, kteří tankují letadla, tak aby furt netankovali jenom těžký, teda C-17 a C-5 třeba, tak oni tankují třeba F-16 někde, se naučí, že jo. Takže měl, měli jakože ty ruce na něčem na, na, na jiným, víš jak. Takže hmm. takhle, to, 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 je to, to je to záložáci. No ale jakože záložák klasický máš třeba, a, máš nárok na pojištění, ale to pojištění si musíš platit. A to stojí třeba 20 dolarů měsíčně. Ale, že no, tak to je to, ale v pohodě. To je v pohodě. A, ale říkám, to, co to, jsi omezený, protože třeba platí ti zdravotní, teda, to jsem ti říkal, těch 15 dolarů platí ti školu, eh, TA ti platí, to ti zaplatí třeba školu, když chodíš, to, to jsem takhle vystudoval vlastně výšku, to jsem vlastně jako záložák, jsem si vždycky požádal, oni to všechno platili, to ti platí o vysokou školu. Hmm. Ale jsi třeba omezený, že nemáš eh, úplně stoprocentní tu, tu, tu zdravotní pojištění, tak jako třeba aktivní služba. Ty jsi říkal, že jsi teda teďka v aktivní službě. Co kdyby tě jako toho záložáka povolali do služby a ty si odmítl? Co to pro tebe znamená? Ten záložák nemusí se ukázat, ale dostane nějaký papíry, což ho může omezit na, na civilním životě taky později. Hmm. To znamená třeba, se může stát, že by pak nedostal třeba žádnou federální práci nebo státní práci. Ok, protože bude, bude mít někde para... napsáno, že prostě jako odmít. No, že bude mít špatnou, špatný, bude mít papír prostě, který je veřejný a to, to, to není hmm. dobrý pro ně. My, my když odendeme, že chceme mít honorable, honorable discharge. Že když jako, se rozdělíš, tak to chceš mít honorable. Když to máš honorable, tak oni řeknou, hele v pohodě, tak ti vezmou v podstatě třeba k policii nebo k federálům někde jinde. Hmm. Jak se tohle, když, jseš, když jsi u zálohy, jak se to dá skloubit s civilním zaměstnáním? Protože, co jsem tak pochopil, tak ty si měl, nebo možná ještě máš civilní zaměstnání. Ne? Říkám, pracoval jsem pro, nebo sufur zaměstnaný pro velikánskou uh, hráčskou společnost. to klidně řekni název. Jo, jo, no jasně. EA, můžu říct EA, takže jsem pracoval jako... to říct, ale tím hlasem <laughs> EA. <laughs> It's in the game, jo. <laughs> Přesně. No, tak jsem vlastně pro ně pracoval, nebo pracuju, nebo jsem tam zaměstnaný, jakožto uh, executive IT, tak vlastně, vlastně jsem vlastně IT pro executives. No a jak jsme se o tom bavili předtím, tak to tady vlastně nebyl, tak ti můžu říct, že uh, jak jsem byl na té misi, tak jsem vlastně byl zaměstnaný, ale nedostával jsem žádný peníze od uh, společnosti. A byl jsem tam pak taky s, nebo s klukama, kteří byli v Google nebo ve, ve Facebooku. A tak jsme se tak bavili. A oni říkají, že nám furt platí. Jo. Říkám, jak to možný, sakra. A já nedostávám nic. Tak uh, Oni dostávali peníze od, od společnosti, že o plnou plno výplatu, ještě od letectva, tak ti, ti, ti byli ve Vatě, že? Tak já jsem se pak vrátil z mise a šel jsem vlastně, že, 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 že pracuji s těma executives, s těma největšíma hlaváčema, tak jsem zrovna pomáhal na počítači uh, ředitelce, která se stará o celý HR. Říkám, hele, jako, jak to, že, jak to, že Googláci dostávají peníze, když jsou na misích, a my ne? No jak to? Říkám, no to já nevím, ale oni mají takový benefici, tak ona říká, ne, ne, podívám se na to. Do čtyř měsíců to bylo změněný, no, nový policies a teď, když, jsou na míst, teďka, kdy jsem vlastně v aktivní službě a jsem v podstatě, jako jak jsem říkal, materská dovolená, akorát, že vojenská dovolená, mm -hmm. na, až na pět let, tak teďka v podstatě dostávám furt, jakože mě, mě platí ten rozdíl, co, co nevydělám v letectvu. Že ti v té práci vlastně drží místo, nemůžou tě vyhodit? Tak nemůžou, nemůžou. Takže to by byl velikánský soud. Kdykoliv, kdyby si se vlastně z armády rozhodl no. vrátit, tak, tak. Říkám, na pět přímo. let mě musí udržet jako zálož, jako oni musí hmm. udržet tu práci. Nah, říkám, teďka jsou aktivované, jsou v aktivní službě, ale oni pět let mě musí udržet podle federálních zákonů moji práci. A jak si armáda třeba hlídá tvoje vyjádření? Víte, ty jsi nám dopředu říkal, že jsou určitý témata, ke kterým se nemůžeš vyjadřovat, což naprosto chápem, ale bude si třeba někdo teoreticky překládat tenhle ten rozhovor z americké armády, kdy. Jako že by to jako zkontrolovali. Že ty, já nevím, jestli ty jsi jim to říkal, jako že jsi se. Já jsem se o tom bavil s PA no. a... Oni ti řekli, k no, se tam přes, Přesně, že se můžu bavit a no. přesně vím, čem se nemůžu bavit. A samozřejmě nemůžu disonestovat armádu, což ani nechci, ani nedělám. A že jo, tak nemůžu prozrovat nějaký čísla, nemůžu říkat takový, že samozřejmě, ale to je veřejný, co je veřejný, Hmm. Co je normálně napsaný, že jo, veřejně, tak můžu se o tom bavit. Jakou třeba nejzajímavější techniku si viděl na vlastní oči? Nejzajímavější? Třeba letadla, jaký si viděl. Můžu říct, že mi se nejvíc líbilo uh, A10. To je... To je ten tankobíjec. Ten s tím velikánským uh, rotačním kulometem vepředu. Hmm. Ten, ten, byl úžasný, to jsme byli. A nebo jsem viděl ty... Uh, ty, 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 armádní drony, které mají ty... Uh, ty ty bezpilotní? Jo, ty byly úžasný. Tady jsem viděl zblízka říkám, ty jo, taky byl dobrý. No. tak to bylo, to byl no. celkem no. zajímavý se na tohle podívat. to je Raptor nebo predátor. Každopádně viděl si třeba ty uh, stíhačky F-35, ty se teďka Každě... řeší hodně v České republice, jestli to bude teda náhrada za Gripeny. F-35 jsem viděl, to jsem, to jsem, viděl na pár základnách, co to zajímavý, tohle. Hezký. Hm. A i zblízka jsem to viděl, tak to bylo, taky bylo dobrý se na to podívat zblízka. Nikdo z české armády se k tomu nemůže samozřejmě vyjádřit, že tam se mm. řeší ten, ten, nástupce těch Gripenů. Co ty si o tom myslíš? Můžeš takhle vlastně, když si ulete to, to, nějak srovnat ty F-35 s těma Gripenama, nebo jak, jak, to hodnotíš tohle? Ty, já nevím, jestli k tomu můžu vyjádřit, ale vím, že to je, že to je dobrý letadlo. Dražší. Ta F-35. No. A co tak vím, tak ten logistický systém pro to, co funguje, tak funguje, jako funguje to, říkám jako Amerika na to má, nevím co, co Česko, hele. Mm. Oni mají ještě ty. F22, myslím. f že... Ale ty nenabízejí ani takhle moc jako jiným zemím. Říkám, myslím si, já nejsi Izrael s nimi, snad jedině. Říkám, jako, to, že tohle nevím, ale. A ty jsi viděl? Na jo, či? taky, taky, taky. Jo. To jsme měli i vlastně, že když jsme byli na misi. Hmm. Tak jsme to měli. A dokážeš je nějak porovnat s těma F35, jaký tam je? Já nejsem mechanik, já s tím, že, já to vlastně, já jsem celou dobu na těžkých, že vlastně dělám C17, C5 hmm. a vlastně na základě taky máme KC10 jako tankerino. No. Uh, u tebe pak byla jedna vlastně kauza, co se řešilo i v českých médiích, a to, že se za tebe někdo vydával, a nejenom za tebe, i za další jako americký vojáky, a dostávali hlavně asi ze slečen z no, peníze, no, že no, chtěli no, od nich no, peníze. No. Bylo to nějak, co jsem pochopil, že potřebují peníze na nevím, buchví na co, na jídlo, na vybavení, uh, asi na všechno možný. Tak uh, jak jsi na tenhle podvod přišel a jak jsi to potom řešil? Ty hele, já jsem já jsem začal postovat, takže jsem tak na tom Instagramu jsem začínal, že abych, to, abych ukázal letectvo, abych o tom začal mluvit. A mě nenapadlo v životě, že prostě někdo z určité země, musím si říkal, že to můžu říct z Nigérie, v podstatě no, to je, jsou tady tyhle, bude krát normálně fotky vojáků a tak různě, že jo, co jsme tam jako v uniformách, a budou to používat k tomu, aby podvedli ty holky nebo paní nebo slečny. A můžu ti říct, co jsem se tak dozvěděl, tak mě nejenom napsala, poprvé jsem se dozvěděl, že mě napsala ženská, Říká, jak jsi mě to mohl udělat? Já tě tak moc milovala, když jsme spolu plánovali budoucnost. Říkám, ty kdo vůbec si tě neznáme. Ne? On říká, já jsi, tolik peněz jsem ti poslala z Filipín, holka. Říkám, vůbec nevím, o čem mluvíš. Ne, a pak jsem se za, no, na to začal dívat, napsal jsem, říkám, jako, o čem mluvíš. Poslal mě fotky, poslal mě screenshoty jako konverzací a oni tam používali moje všechny fotky, hmm. změněné jméno, úplně jiné jméno. A prostě to byly fotky, že jo, třeba z misek, který jsem dával na studička. A oni tam používali. A ona si fakt myslela, že si se mnou píše, že jsem, nebo z někým, kdo používá ty moje fotky, že je na misi, ale momentálně potřebuje se dostat z mise a že on neví, jak se dostat z té mise, protože prostě nemůže. Ale když ona napíše jakože eh, doporučení nebo dopis, eh, jako... V, jako, jako, že, že, že se budeme brát, a že spolu, že, že spolu chceme být, takže nás pustí. Jo. Ale že mu, ona musí poslat peníze, aby nás jako poslali, řík, nebo říkám ty jo, no šaškárna. Ale holky prostě posílají peníze, bohužel. A kolik takových žen se ti ozvalo? Ty, já to mám skoro každý týden tak jedna, dvě, hele. Mě píšu, a to je z celého světa. Já říkám, a to je ještě podle mě minimum, co se dostane k tomu no, jako v, reálnému no. profilu. Já jsem, co jsem také spočítal, já jsem na 66 tisíc dolarů teďka s mýma fotkama. Říkám, to dobrý. <laughs> <laughs> Akorát ty peníze asi nikdy no, nevidíš, no. Takže vlastně oni holky poslali 66 tisíc dolarů za moje fotky. Lidem, kteří jsou někde v Africe, že jo, za moje fotky se vydávají a říkají jim, jak je strašně milují a oni budou spolu. No, říkám, těla. No prostě šaškárna. No a je to, je to běžný takhle, že fanoušci nebo faninky posílají takhle vojákům nějaký třeba nebo ať už finanční nebo něco. Že já jsem viděl na tvém Instagramu, že jako přijde ti čas od času nějaký balík, tak jestli to je prostě o nějakých těch tvých fanoušků, nebo jak to je? To ne, hele, jako já třeba spolupracuju a opravdu hustý kafe, nebo spolupracuju, já oni sleduji a pošlo mi jsem tam kafe, já si od nich tak kupu kafe, mě to chutná, uhum. tak pošlo balík, ale jako že by mě, že jo, dali mi třeba balík zdarma jednou ale že by mě dávali jako furt, to jako ne, ale mě, mě, to kafe chutná, tak posílej. Ale že by takhle ženský nebo lidi také posílali, nebudeme dávat nikomu adresu, že jsme na misi. Prostě, Jasně. Že to by neměli vůbec. hlavně, mě... nebo jako do základny, která je veřejně známá. Asi, a tak ale... jako můžou třeba, ale jako nevím, proč jako by posílali, že jo, tím vojákům. jestli se to děje, jestli právě to je běžný, protože pokud by to bylo běžný, tak by mi dávalo pak smysl, že se takhle jako nějaký ty Nigerici vydávají. Právě no, no. Ze... To je vůbec, ale to, to, o tom nevím takhle. Okay. Říkám třeba takový ty. Takový ty uh, dobrovolní, nebo ty společnosti, které třeba dávají jakože dotace, a takový, že třeba pošlou, uh, my to říkáme care packages. Oni pošlou třeba na základnu, že jo, ale to je to je společnost já třeba. Já když kupuji na Amazonu, tak já třeba mám procento, který té společnosti jde, to se jmenuje Operation Care and Comfort. A oni se o to starají a oni teďka to vezmou, to o to procentíčko a, jako, a mají nějaký peníze z toho. A oni teďka postaví nějaký care package, že jo, třeba tam to máš třeba nějaký čokolády nebo ponožky a takový a oni ti to třeba pošlou na tu misi. A to je v pohodě, že to je společnost, o které ví aj vláda, ale hmm. tak jako, že nějaká faninka, to, to já nevím, jako. hmm. je to divný takhle. Ještě jak jsem Martin bavil o těch, o těch letadlech, tak uh, shodou okolností, že značka Hammer, která, mm. která tenkrát uh, jako neměla úplně dobré výsledky mezi mezi civilistama a dodávala hlavně pro armádu, pak skončila. Teď myslím si, že v roce 2020 zase obnovili mm. GM General Motors, který vlastně. Tak já jsem se dočet, že ji tenkrát chtěli prodat uh, tu značku Hammer, Číňanům. Mm. A říkám si, jak by jako v praxi bylo možné, aby čínská firma dodávala americké armádě auta. Jako, pravděpodobně to jako nebudeš vědět, ale že mi to jako vůbec nedává smysl právě z toho. Že kdyby pak byl třeba v budoucnu no. nějaký válečný Aha. konflikt nebo tak, tak by to přece jako prakticky nemohlo fungovat. Ne Nepřemýšlel jsi ne. nad tím nikdy? Nebo jako Přemýšlel, ne... ale hele, ještě no, vlastně k tomuhle kříně se nebudu vyjadřovat. Jasně, jasně. Další, další téma, který nebudeme úplně, mm. úplně, úplně řešit. Říkám, mám nějaký okay. země, kterým se nebudu vyjadřovat případně, tohle taky teda souvisí s Čínou, ale viděl jsem na tvém Instagramu, že si používal hodinky Huawei, mm -hmm. který taky, to značka mm -hmm. Huawei, byla jako brána trochu jako kontroverzní, spojená právě s čínskou vládou, vím, si, vím že se jako zakazovala Google mm -hmm. s ním a přestalo jako spolupracovat a takhle, tak můžeš mít nějaký takovýhle jako zařízení, který je vlastně vyráběný v Číně, uh, třeba na misi, že to budeš mít na ruce? Tyhle asi... O, my, my máme nějaké pravidla. Mm -hmm. Musíme mít, že jo, geolokace musí být e, zrušená. Nemůžeš, nemůžeš to tam mít a tak, nemůžeš dávat fotky z geolokací. A, v podstatě musí dávat fotky musí dávat jakože třeba zevnitř z budov, kde to je jakože třeba MWR, co, což je. Proto ty tam zamazáváš třeba ten no, horizont a tady jo, ty věci. Vůbec je, jako to nechci dávat, že jo takhle. Takže opatrně s tímhle, hlavně, že jo. A já teďka se snažím nepoužívat nic, co je vytvořený v té zmíněné zemi, hele. Hmm. OK, OK. Protože jo, jako dávalo mi to smysl. Mě to právě jako překvapilo, že řešilo se to s ruskou armádou, že ta se prozradila kvůli tomu, že byl nějaký konvoj a všichni měli zaplnit mm. geolokace a na Google mapách se objevovala fronta, kolona, no, zácpa. Zácpa. No. zácpa, ve tři ráno, že a všichni si říkali, co to je, a tím lidem se vlastně prozradili. Tak právě mě zajímalo, jestli vy musíte mít jako vyplý ty geolokace, případně jestli vůbec ty jako zařízení, které jsou mimo spojený státy, jako můžete používat. Jestli jako na misi můžeš mít normálně v kapse mobil. A... A tak já jsem ho měl, měli jsme já ale říkám, geolokace musí být vypnutá mm -hmm. a, že, a, musíš, jako ne, ne, nemůžeš dávat žádný takový fotky, že, který jsou, který Rozumí. by něco mohly prozradit. Takže já, jak se ptal, jako, kdy, kdo by tohle věděl, jako, že tady mluvím s váma? Hmm. Lidi to budou vědět. Já třeba ti řeknu, já jsem na tohle háklivý, já si fakt dávám bacha na to, co, co kdo, kde poustuje. Viděl jsem taky, že třeba Jedna kolegyně pousnula něco, říkám, okamžitě smaz, tady tohle, proč tam dáváš, tuhle věc, proč tam dala něco, co, identif co identifikovalo uh, určitou věc. Říkám, proč to tam dáváš, tak to smazala. Ale bylo to tam chvilku, říkám, proč. Hmm. Takže jo, to jsem jako, to je, hele, chráníme si to, ale když jsou někteří třeba jako já, tak hmm. se to někdo může dozvědět třeba. A měl jsi někdy nějaký problém, že se něco zveřejnil a pak ti někdo z nadřízených řekl, hele, tohle nemůžeš dávat a o by hmm. si třeba dáváš větší pozor? Ani ne. Já, bylo mě řečeno, že třeba nemůžu někde vystupovat, třeba říká, tady televize něco vysílala, tak jsem tam nemohl, protože to je veřejný až moc, tak tam jako že ne. A, ale říkám, nemůžu třeba být v uniformě, se bavit o, různě, o, o, politických věcech a takový, že. A mohl by si tady být v uniformě? Ne. Nemohl. Ne. Tady nemám důvod být v uniformě vůbec. A ty jsi to nějak vyřizoval na svatbu, že jo? Aby si mohl přijít na svatbu v uniformě. To jsem, to jsem brácha, když se, kdy se, kdy se ženil, tak jsem šel v uniformě, tak jsem psal vlastně tady na ambasádu a dostal jsem povolení, takže to bylo povolení jenom na, jenom na svatbu. Na svatbě rychle, tam můžeš být a pak pak jakože už ne. Tak na svatbu jsem šel v uniformě a pak jsem si psal o povolení a, kde to bylo? No to, svat, to bylo na tu svatbu od okay. mm. uh, zažil se někdy, že se někdo vydával za vojáky někde právě takhle třeba v ulicích, protože vím, že jsme o tom několikrát slyšeli, že jsou taky jako kauzy, že Protože obecně v Americe jsou vojáci braní, že mají nějaké jako privilegie, Aha. když třeba někam dostanou třeba kafe zadarmo, jídlo zadarmo a takhle, protože uh, ty lidi by měli být jako vděční za, ten, za tu jejich službu, takže jim občas dávají tohleto zadarmo. A jsou právě takový podvodníci, kteří nosí uniformu no. jen tak no. a vydávají se právě za vojáky, aby měli jídlo zadarmo, kafe zadarmo a takhle. Zažil jsi to někdy, že jo, jo. Se někdo takhle vydával za jo, vojáka jo, chalešnýho? jo. Jo, byl jsem to, byl jsem. To uh, to bylo vlastně tenhle, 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 Halloween, co jsme byli. Uh -huh tak jsem byl ve městě zase v San Francisku a teďka jsem viděl někoho úplně v celé uniformě a měl hodnost plukovníka. Třeba to byla maska <laughs> na Halloween. <laughs> no a tak říkám, to byl Halloween, říkám, dobře, ale byla to hodnost plukovníka. Hmm. S tomhle s a říká, nech to, nech to, to je dobrý. já, já jsem říkal, já se ho zeptám, protože mě to opravdu rozčilovalo. Říkám, má hodnost plukovníka, má tady napsaný jako US Army tam měl napsaný, má tady hodnost, jméno, ale ty vlasy mě prostě nesedí. Říkám, hmm a vousa. Říkám, dobře, je to hellový, nechám to být, ale prostě bylo to takový nepříjemný. No a jednou jsem taky teda úplně jakože fakt sjel uh, vojáka, ukázal se, taky byl ve městě, já jsem, já jsem vlastně byl, uh, já jsem byl uh, na Víně jsem byl, nebo jsme byli někde, jsem byl s civilistama. No a teďka jdu a vidím borca v uniformě od uh, od PT jako od, na, na, na tělocvik, co máme, on tam byl, jednu nohavicu vyhrnutou, měl na ušnice, měl vlasy udělané jakože na frajera. Se na koukám, říkám, ty večer tady takhle lítá, ne? Tak jsem za ním přišel, říkám, čau, co to máš na sobě? Musel mi zaraz říkat, co je. Tak jsem mu ukázal vojenskou placku, říkám, co to máš? On je, tak se zarazil a už věděl, co, je, že je průser. Tak jsem, tak jsem ho sjel na ulici hnedka. Že to to, to byl jako falešný voják. Ne, to byl pravý voják. On byl pravý voják a nosil neoprávněně tu uniformu jo. v civilu. On mi to ukázal, tak toho jsem si jel, Ukázal mi kartičku, tak jsem si okamžitě napsal ho jméno. A pak jsem to řešil druhý den s jeho, jeho, jeho nadřízeným, s jeho seržantem. Protože... Hele, je to... Proč budeš v uniformě, když nemusíš? Mělo by to být z práce do práce a třeba se stavíš rychle, koupíš kafe a jdeš do práce, ale ne, že budeš pochodovat že jo, v uniformě po barech a takhle a, a popíjet. No, prostě... Nabalovat na to holky. No přesně, jako vůbec, hele. <laughs> takže toho jsem si jel. A ten byl mladíčky, mladý, teda úplně nový, takže chápu, tady ti mladí dělají mm -hmm. takovýhle blbostí, ale si jel jsem ho. A jaký všechny ty privilegia, který, na které si teď pomeneš, můžeš získat díky té uniformě? Tak je kafe zadarmo, jídlo? Tak třeba automobilky nám dávají třeba, já nevím, 500 tisíc levů na auto, když kupuješ to je celkem dobrý, že třeba pak uh, kafe, dobře, koupí ti kafe zdarma, třeba, nebo dostaneš to kafe zdarma. Um, jídla třeba jdeš a oni ti dají třeba slevu. Já chodím všude, že jo, tak tam dávají slevy třeba 10, 15, 20 na jídlo, ti dají slevu, víš Takže máš mm. slevy. V té, v té armádě, když seš, tak máš slevy. Oblečení, dají ti slevu někde, víš Třeba když jdeš do GAPu, tak tam ti dávají, myslím, 15 slevu. Ukážeš kartičku a oni ti dají 15 slevu. No. Jo, takže stačí ukázat ten průkaz, ale nemusíš tam chodit v uniformě. Ne, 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 ukážu jim kartičku, že máš, že jsi voják a oni, Jo, super, tady to máš. Okay, okay. A jak se chovají lidi, když jdeš v uniformě? Je to jako, že ti opravdu děkují za tu službu? Hele, můžu ti říct, to záleží. A taky můžu ti říct příklad, tak jak jsem byl na škole na seržanta, jsem byl v uh, Tinker Air Force Base, to bylo v oklahomě. No a já mám přízvuk v angličtině, když mluvím, že? No a tak, uh, co se stalo? Tak jsem byl po službě, to bylo po čtvrté hodině jsem vlastně dodělal tu školu a šel jsem do, uh, do, Saboji, nebo kde jsem to byl. Tak jsem si objednával, no a byl tam, byl tam borec, který, který mu se nelíbil můj přízvuk. A řekl mě, že takovýhle, že, že, že my synka se cpeme, bereme jim práci, jak táhnu zpátky do Ruska. Říkám, no. tak tam nezní moc rusky, ale dobře. A říkám, ok, ok, tak v pohodě, jak jsem odešel. No a ten podobný borec, nebo jestli to byl stejný, nebo zase další borec, já jsem tam šel zase druhý den na oběd už, ale v uniformě, že jsem znova sandwich, tak jsem tam šel. A zase, pak mi říká, že jste úžasný, takový imigranti, jako ty potřebujeme, aby, aby, se k nám přidávali a zaslouží si to svoje občanství. Říkám, tak víš co, to máš dva extrémy, říká, mm -hmm. <laughs> a tak tak, no, hele. Ale jinak si tam lidi váží jako vojáky. Jo, hele, můžu ti říct, že jakože jo, vážej. Třeba říkám, já, já ráno si, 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 rád na tu cestu, když jedu, že o tu hodinu na základnu, tak si rád dávám kafe, tak třeba skočím do pít nebo si dávám Starbucks. A kolikrát se mi stalo, že si to ukážu a někdo mě koupí tu kafe, nebo poděkuji mi za službu a takový, jako že fakt si váží u těch, těch vojáků, tam poděkují hodněkrát. Stalo se mi, že mě třeba někdo. Může, prostě se jste může mluvit nebo ne? Můžeš. Můžeš, říká, fuck you, baby killer. Říkám, ty, za co? Víš, co? Jenom protože mám uniformu. Prostě vyfakoval mě a nadal mě, ale tak na to má právo. Proč to děláme. Má právo na to se vyjádřit. Vyjádřil se, řekl mi to, tak, tak co, tak to řekl. No. Uh, ty jsi vlastně říkal ten příběh nebo ten důvod, proč jsi jako v americké armádě manželka, dítě, ale uh, asi tam chodí i další lidi, kteří vlastně nemají takový důvody. Prostě no, to no, mají no. jako sen. Uh, proč vlastně jít do americké armády a ne do české, když tady máme tu možnost? Mám, měl jsem já tu možnost, já jsem neměl tu možnost. Pro ty ne, proto, říkám, ty jsi říkal ten já příběh, neměl, no. jako, že proč jsi šel do té americké, ale říkal jsi, že jsou další lidi, kteří prostě to mají asi jako sený do ty americké, že ti píšou, že jo, no. že ty jsi tam, tak jak se tam dostat. Ty, já bych podpořil úplně každýho, když to chce dělat, ať to dělá. Hele. A jaká je ta jejich motivace, třeba když jsi si s nimi psal, proč nechtějí do české armády? Hmm, hele, ta armáda, co, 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 jsem takhle pochopil, tak uh, oni se na to dívají, že ta americká armáda má víc možností. A když se na to takhle podívám, já jsem já vlastně věřím nebo doufám, že v to, že kdyby se fakt něco stalo v Česku, tak oni nás poslou. A já se dobrovolně přihlásím že chci hmm. být jeden z prvních, který bude poslaný, a tě vlastně i můžeš, nebo Češi můžou být v americké armádě, protože jsme v NATO. Jsme členové NATO a vlastně nic neporušuje, člověk, když, ne, když se tam Vůbec Vůbec. Vlastně myslím, že musíš mít povolení od prezidenta, když máš zelenou kartu a když máš české občanství. Ale tím, že já jsem vlastně, že jo, já mám americké občanství, takže na mě to nestahuje. Tam, tam, není co řešit. Ale uh, co jsem tak díval, tak myslím, že musíš mít to povolení, anebo nemusíš teďka už to změnili nějak. Já myslím, že, že si nejsou ani nemusíš, no. jako, že v rámci na to. Jsme v rámci na to. Hmm. Takže teďka si nejsou úplně jistý. Americká armáda tě vezme. Jako, když máš tu ty papíry, ty dokumenty, tak tě vezmou, hele. Takže to jako vím. Hmm. Uh -huh. A ta motivace, říkám. Ať má každý jako motivaci, hlavně když to chce dělat a dělá to, že jo, že buď se chce zlepšovat, anebo chce pomoct celé té alianci, hele, proč ne? A ty, když jsi byl předtím v Čechách, tak si tady neprošel základní ne. vojenskou službu. To už bylo, že to zrušilo? Když to zrušili, měl... Už to zrušili, no. Už to zrušili. To, už to zrušili, jo. hele, už to zrušili, tak já jsem se neprošel. A já jsem, že chtěl jsem, no, tak jsem se prošel v Americe. A co si o to myslíš? Měla by být podle tebe ta... Podle mě? No. Povinná vojenská služba. Ano. Já si myslím, že na 100 pro, hele. Na 100 pro. Já... já před armádou bych tady s váma neseděl ani náhodou. Já jsem byl stydlivý, já bych nemluvil normálně, já jsem, já jsem, tyjo, byl, já jsem byl stydlou, já jsem byl takový zaprdlej, já jsem prostě, já, já, jsem byl takový tele, to bylo hrozný. Ta armáda, ty má ti můžu říct, tam ta mě naučila. Já teďka normálně, já strašně rád dělám třeba briefingy, já si stoupnu tady před 50, 60, 100, lidi, co se vrátí z mise, nebo co, co jedou na mise, nebo co prostě potřebují nějaký trénink. A já tam mluvím, mě to baví prostě. Já pokesávám, jim to řeknu, jak to je, my se o tom bavíme. nebo třeba, když dávám nějaký instrukce, tak tam, tak tam jsou, vykřikují, tam jsou hlasy, to mě to prostě baví, hele, víš co. Předtím ani náhodou. A, a můžu ti říct, že to bylo jenom díky tomu, že ti seržanti ti na to připravili. Prostě já jsem měl seržanta, hele, já jsem byl, já jsem byl strašný. Já jsem byl vůl, když jsem byl mladý. Já jsem prostě byl ignorant. Já jsem si myslel, že, jo, že prostě že, že jo, jenom Češi, jenom Češi. Hele, já jsem takový ten, nechci znít hnusně, ale byl jsem takový ten malý Čecháček. Jsem si myslel, že, jo, že všechno se obvíjí kolem Česka, hele. A když jsem tam vstoupil, tak měl jsem, jo. do, do ho zbožňuju já, já nevím, jestli jsi to viděl, na Instagramu, já mám jeho fotku vystavenou na zdi, Čív, nebudu říkat jeho jméno, ale Borec si mě ujal a ten mě prostě dával hašte. A on mu říká, také tak je to. Já ukázal mě, jak to v podstatě je A já jsem se vlastně, díky němu, můžu říct díky němu, já jsem se rozvinul. A já jsem uh, open-minded. Já prostě, já jsem stal až, až moc tolerantní. A já prostě, víš co, ten, tenhle borec mě pomohl, hele. Já jsem tam vstoupil, já jsem byl říkám, já jsem byl, já jsem byl prostě takový jouda, hele. já jsem, co jsem nic se neuměl, on naučil. On mě prostě říká, do školy, mazej do školy. Já jsem nechtěl do školy, říkám, já jsem byl vždycky blbý na školu do školy mě přinutil. začal jsem chodit do školy, mě to strašně začalo bavit. A tak vlastně teďka, že jo, bakaláře, a teďka si říkám, že udělám inženýra, hele. Proč ne, že jo? Platí o mě to a mě to, baví, hele, ta škola teďka. A díky němu. Cestovali jsme, ty, o mě, o mě, já jsem prostě vždycky jenom jedno jídlo budu jíst, nebudu jíst žádný jinak, nebudu nic jiného zkoušet. A on říká, tohle vyzkoušej, vyzkoušel jsem, říkám, zkoušel jsem a furt. On mě prostě odevřel tu mysl, že jako, jako dlužím mu hodně. A do, do teďka jsme, v, ten, už, ten už je v důchodu, ale do, do, teďka jsme spolu ve spojení a já se s ním bavím, cokoliv potřebuje, ale nevím, to mi pomohlo. Kolik dalších Čechů si potkal v americké armádě? Co takhle vím, uh, tak vím o jedné v americké armádě. A, nějaký a u, u, u čeho je? U letectva taky? nebo? U armády. U armády. Vím, že bývával taky jeden u armády. Vím, uh, slyšel jsem o klukovi z námořnictva, když jsem byl na Guamu, takže tak, tam je taky kluk z námořnictva, hmm. jsem slyšel. Uh, v letectvu vím, že tam je. To, to se s ním vlastně bavíme. No a to je na Instagramu. Honza? Hmm. Mariňák. No, a tak, tak pak znám tak různě, že jo, taky Němec takový, takže tak, tak znám pár cizinců a bavíme se, jako že máme takový spolek jako společný. A pak jsem viděl, že to bylo asi na nějaký zahraniční misi, si se tam potkal se Slovákama. Úžasný. Jak, jak jsem byl, v Kuwaitu, tak, že jo, tak chodíme do jídelny a najednou tak vidím divnou uniformu, říkám to, že jo, není to ani, ani americká, ani italská, jsme byli s, s italama, ani, že jo, ani jedna to nebyla, říkám to, co to je. No, tak jsem viděl vlaječky slovenské, říkám, je, Slováci. Tak jsem tam šel a tak jsme se míjeli takhle a já jsem na ně začal česky, říkám, je, čau, chlapi oni se zarazili úplně a že anglicky odpovídají, jo, říkám, na mě český může ale jo. <laughs> tak to úplně nedokázali probrat, ale tak, že pak jsme se dali dohromady a říkám, od té doby jsme prostě vlastně byli furt spolu, jsme kecali, chodili jsme spolu na večeře, na oběry, pak jsme v tom MWR, to je prostě místnost, kde mají PlayStation, televize, kulečníky a takový, kde jako taková společenská místnost, tak tam jsme spolu furt byli. Borec, borci to byli, borci, chlapáci, já jsem jim taky psal, na WhatsApp jsme si psali, říkám, chlapi, dáme se dohromady, chci vás vidět, víš co, oni jsou tady taky na Slovensku. Díko, to jsou taky přátelé, že jo, na té měsíci uděláš přátelé na život, Takže pojedeš hmm. za nima. Chtěl bych, chtěl bych, jestli mě to vyjde, tak chtěl bych no, na Slovensku se stavit, hele. Hmm. borci to byli, to úžasní borci, ty, <hým> víš jak to, chlapáci, tyjo. Seděli tam se mnou, víš co, no a byl to dobrý. Já jsem jim pomáhal překládat, tak šikovní kluci, šikovní dobře nespomínám. Když také propojíme ty dvě, dvě, věci, armádu a tvojí práci IT u EA, mm. tak dodává třeba EA hry americký armádi, aby tam přesně na Playstationu si měli co zahrát a... No, hele, já ti můžu říct, že můj background s IT mě pomohl celkově, to ti teď řeknu později, ale jakože EA, úplně úžasný, protože vždycky, když mu napíšu, řeknu, hele, potřeboval bych nějaký hry, jestli mě pošlete, třeba tady um, máme, já nevím, třeba Thanksgiving nebo něco, pošlete mi něco, Oni, jasně, pošleme. Na domě přinou boxy, tam je 300, 400, 500 her. Že jo? takže to je velká dotace, že jo. Tak to najednou tak dávám někomu, dáváme to vojákům, posíláme hmm. to na mise, pomáhá to té morálce hlavně, že jo. No a abych se vrátil k tomu, co jsem říkal, že jo, to IT, jak mě pomohlo, Hled, záložáci. Záložáci jsou unikátní, protože si vem třeba máš záložáka, který je vojenská policie, a ještě on je v civilu, jo. A pak máš vojenskou policii, která vlastně zná jenom tu vojenskou policii. A ten záložák, o té, které je u vojenské policie, on ti donese tyho perspektivu z civilu. A on tě v podstatě, oni jsou, bych řekl, i lepší než ta aktivní služba. Protože oni mají znalosti, že už z civilu, oni třeba znají ty zatýkací techniky a různé techniky. Pak máš třeba, já jako ajťák, že já jsem vlastně přijel na misi a za, to jsem byl ohodnocený, až plukovník z, vlastně z, vyššího velitelství přijel, aby mě dal coin, aby mě dal jako ten žeton. Protože já jsem vlastně vytvořil program, který byl v podstatě takový, jakože na základně takový Amazon, protože jsem dal, místo toho, aby jsme měli jakože náš base supply store, to je jakože tam máme jakože naše uh, supplies, že tam musí člověk přijít, teď si musí vybrat, co potřebuje a že ho pak to musí zapsat a takový trvalo tomu třeba 20-30 minut. Takhle jsem to dal všechno na stránky, jsem mu to vyfotil všechno, dal jsem to na SharePoint tak a oni se na to mohli podívat, klikli na to, dali se do košíku a naší VOPS, Operators, to my jsme ho připravili všechno do, krabice, dali jsme to VOPS a oni jim to dovezli přímo do kanceláře. Takže oni říkají, ty, ty jsi tam zachránil tolik času, tak říkám, přijel pod, z vrchního velitelství, dal mě za to žeton, dostal jsem poděkování. No a celkově takhle, pak jsem taky, že jsme přicházeli s ABU uniformem, z těch starých, z těch tigrovaných, tigrovaných, jsme šli na OCPčka, co máme teďka. No a taky, že jo, tak jsem vytvořil, jsem udělal video, udělal jsem krok za krokem online, jsem udělal, jak, jak, jak to mají objednat a kde to mají objednat. Vystavil jsem to tam a ty můžu ti říct, že naše základna, my jsme, my jsme udělali, ty, ty, ty uniformy šly na 333 to bylo, nebo 338 to bylo víc, nebo jsme měli lepší, lepší, lepší jak, jak bych to řekl český že jsme jim to dodávali. Všem těm našim vojákům jsme šli, při, šli přes to, co bylo očekávané. Okay. Takže oni dostali, že každý dostal čtyři uniformy, každý prostě to a dostal to, všichni to dostali brzo. Tím, tím pádem taky AFRC, naše, naše velení to vidělo, tak teďka používali můj program na ostatních základnách. To tak, tak celkem bylo fajn. Takhle, jako, ta moje zkušenost IT mě pomohla v tom, že jsem vylepšil letectvo v podstatě. Hmm. Super, super. Já jsem viděl na tvém Instagramu, že na nějakých částech, ty nevím, uniformy, nebo to bylo třeba jako čepice, batohy a takhle máš českou vlajku. Mm -hmm. Tak jestli to jako můžeš mít, když jsi ve službě, na, třeba v, ať už v kasárnách nebo v nějakém kempu. Když to mám na batohu, je to v pohodě. Já jsem teda nosil na misi, jsem českou vlajku nosil uh, vevnitř, uh, na čepici. Jsem to měl u sebe, nebo jsem měl taky českou vlajku u sebe uh, v kapse. A jako můžu to nemůžu to mít na uniformě, co je oficiální uniforma, to nemůžu mít, ale můžu to mít, že na tom batohu to můžu mít. Vlastně ukazuje svůj, svůj hrdost, jo? Svůj, svůj heritage. No. Jasně, ale jako na té oficiální uniformě nemůžeš, protože vlastně reprezentuje Spojené státy tak, a ne tak, nějakou Českou republiku. nemůžeš, nemůžeš. Ale říkám, když mám to jako, mám to sebou, tu nosím nosívám. Ty jsi říkal po tom výcviku, že jsi se dostal, že jsi byl přirozený k té logistice. Mm. Mohl jsi si vybrat, kam by jsi šel? Na základě, nebo jak to myslíš? No, jako, že, jestli jsi mohl vybrat ten obor, že ty jsi byl vybraný na tu logistiku. Jestli si mohl si říct, kam chceš jít, anebo... To jsem právě, že udělal tu chybu, že když jsem dělal ten test, ten ASVAP, tak jsem, uh, tak jsem dostal nějaký score, a s tím score jsem si mohl vybírat uh, ně, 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 nějaký ten obor. Jenomže já jsem to nevěděl, náborářka mi říkala, no, byš Open General, tak jsem šel Open General no, a udělal jsem chybu, Protože já jsem chtěl k té vojenské policii, ale bohužel jsem šel Open General, tak mě nevzali k vojenské policii a oni mm. řekli, že potřebujeme tady někoho do logistiky. Takže ty půjdeš do logistiky. Takže ty si jako tam prostě zaškrtnul, jsem otevřený jakýmkoliv mm. možnostem a prostě oni ti pak přiřadí, no, kam potřebují. Proč ona mě říkala, on a to je ono, že ty vlastně nevíš. A z tohohle důvodu já jsem si udělal Instagram a nejen pro Čechy a pro Slováky a cizince, ale i pro, pro lidi, co jsou teďka k nám jít žeho, do letectva, mm. aby věděli, že ten Open General to je blbý, žeho, protože to nevíš, co dostaneš. Ale ona mi říká, hele, teďka potřebují všichni policajty, to dostaneš na to pro, to tam běž. Tak jo, náboráři lžou, to je oni nich známý. tak jsem to podepsal, říkám, jo, v pohodě, jak jsem tam šel a nevěděl jsem, co, budu dělat. Až na základním vojenský výcviku jsem se dozvěděl, že budu hmm. Když jsme začali ten, ten rozhovor, tak jsme se tady bavili o, výsluze. Jak to funguje u, armády americký? Když jdeš aktivní službu, tak řekněme, já, já použij, použiju můj vojandu. Kdyby ona šla aktivní službu od začátku, a ona vstoupila v 17. Ona si odslouží 20 let a v 37. ona od NDA zní důchodce. Protože odsloužila 20 let a řekněme, za těch 20 let má šanci se dostat na, na čív. Což, což je, devátá hodnost, to je úplně nejvyšší u nás, jakože v těch enlistech, když, nejseš, důstojník. No a když to dostane, tak potom bude brát nějaký procento. Takže ona by pak mohla dostávat třeba, řekněme, 3-4 tisíce měsíčně, bez daněných. A to bude dostávat jako už do konce života. Dolaru. Te, no, to je To, to teda ještě zdaní, nebo to, to už to, už to nedaní. To, se nedá. To, ti přijde prostě 3-4 tisíce a můžeš dělat něco jiného. Prostě. Tak, tak. A můžeš třeba. Já jsem ti to říkal dřív. Ty jste nebyl, myslím, takže, nebo takhle, i pro lidi, aby viděli. Takže třeba ty vstoupíš, uděláš z těch 20 let, Hmm. u letectva, jako mladík, si tam vstoupíš. tím si ti letectvo zaplatíš školy, mezitím si koupíš barát, protože vlastně jeden z benefitů je to, že máš VA loan, to znamená, že ti dají peníze na to, že, ne, že nemusíš platit down payment. To znamená, že, že nemáš peníze jako uh, to pro těch 20% třeba, aby si jo, měl... že nemusíš mít ten základ těch procent no, a, a, těch... těch... a takže tak, si koupíš barát, že máš barák, teďka máš, máš zdravotní pojištění do konce života, máš důchod a teďka co budeš dělat? Budeš ve 37 letech, že jo, sedět a hrát si na PlayStation nebo takhle nebude, že? Chceš něco dělat. Takže třeba budeš dělat ITáka někam, protože vystudoval s něco a budeš něco dělat, že jo. A tam budeš dělat a to nabíhá na social security, že jo. Takže vlastně už bereš jeden plat od, od armády, co máš důchod, a ještě další plat bereš, víš jak? Jo. Chápu, že pak se ti to prostě jako no, tak a může to být jako třeba, dost finančně zajímavé. No a třeba úplně nejlepší je pak, když si dostaneš do státní služby, třeba k té policii. Takže odsloužíš si nějakou dobu u policie, tak dostáváš od federálu a ještě od státu dostáváš peníze. Takže dostáváš třeba dvě výsluhy. No. A to je tvůj sen, pak jít třeba k policii. No, asi si tak přemýšlím, že asi půjdu k policajtům po, teka, po, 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 po aktivní službě. A kam by si chtěl jít k policii? Město nebudu říkat, ale už jsem udělal teda testy, Uh, udělal jsem testy, udělal jsem fyzické testy, psané testy, udělal jsem uh, první pohovor a, a, byl jsem dobře ohodnocený, když jsem měl do služby s nimi, aby mě jako ohodnotili. A teďka mě čeká, až se vrátím zpátky do Ameriky, tak mě čeká uh, pohovor s šéfem policie a s dvouma kapitánama. Tak to bude taky extrémně zajímavé. To bude, to no, bude. To, bude to, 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 dáme druhý rozhovor po pár letech, co budeš uh, u policie. Uvidíme, uvidíme, jestli to dostanu. No a ty jsi říkal těch 20 let u aktivní služby. A kdyby si byl u zálohy, tak tam je nějaká výsluha nebo ne? U záložáku. Takže u záložáku je trošku jinak. Já dám příklad sebe. Já jsem teda vstoupil, když jim bylo 24, takže v podstatě ve 44, nebo 45 bych měl být hotový. Ale jelikož, a řekněme, že bych si odsloužil teda čistě jenom 20 let u záložáků. Mm -hmm. Žádná aktivní služba, nic. Mm -hmm. Tím pádem kongres to, myslím, zvedl na 62 let, takže tím pádem já musím počkat, až, do, do, až mě bude 62, pak začnu brát ten svůj důchod. Ale já mám, že jo, já že má, já jsem byl na misi, já jsem vlastně sloužil na aktivních rozkazech, už když jsem vstoupil do letectva, a teďka už mám za sebou, myslím, kolik 3,5 roku. Takže vlastně město, tyhle roky mě se sčítají a do mě do mě k, k mému důchodu. Takže vlastně já, já, nemusím čekat do, 50, do 62, ale třeba já to dostanu v 56. Mm -hmm. Ale na co já půjdu? Já, já, už jsou, já, už, mám disability, že jsou jakože uh, zraněný a za to se taky berou peníze. To je, to je zase něco bokem. Takže na, na to se taky hodně hraje. A já, mám, já jsem vám říkal, mám problémy s krkem a nějaký problémy už mám, už jsem 30% disablovaný a za to taky bereme peníze potom. A to je taky nezdaněný. A to se ti musí stát během služby, A nebo i v civilu. Když budeš jako pochodníků na kafe a zlomíš si nohu? A budeš, budeš záložák, tak se vhájíš. A když jsi v aktivní službě. Když, když já půjdu teďka tady, vylezu ven a je tady náledí, já si rozbiju hubu a mm -hmm. zlomím si nohu, tak jsem já jsem ve statusu aktivní služby. Tím pádem já to nahlásím a, až jo, a když to mám jako pak trvalý následek, tak budu dostávat peníze. Okay. Protože momentálně jsem aktivní služba. Já si říkám, já si tady v Česku, rozbiju hubu a dostanu peníze. A teďka by. Teoreticky tě mohli povolat ať se okamžitě vrátíš, to potřebujeme je. tě. a ty To bys je zemšel. takový to, že můžou, no. A, a to můžou, no. Ale momentálně mě asi nemůžou moc povolat momentálně, protože já mám takovou specifickou práci u letectva. Já jsem Unit Deployment Manager, to je někdo, kdo posílá lidi na mise a posílá je z misí a my se o ně pak staráme. Hm. Takže já bych neměl odjet na misi. A co to všechno znamená, že se o ně staráte? No, jako, že někdo se vrátí z mise a příklad může mít nějaké jako psychické problémy, tak vy máte na starost mu sehnat pomoc, je to třeba i tohle? Já ti řeknu jak tohle, Unideployment že co to je, to je někdo, kdo prostě já, vy, vy dva patříte třeba mně, já o vás vím všechno, já, já, já vím váš trénink, já vím vaše zdravotní problémy, já vím prostě o vás všechno, protože na vás mám do, uh, jakože v složku. Jo, to je systém prostě. Mm. No a teďka řekněme, že on, on, on přijde mise a já vidím, prostě, kdo, kdo, je třeba na tu misi. Tím pádem já jsem potom schopný že jo, vybrat ty lidi a my prostě povoláme. A dostanu povolávák a jedou. To není nějak že, že, jo, že, se je hodně hlásí. Můžu taky přihlásit, ale že jo, když dostanu povolávák, tak jedou. A tady je trošku jiná. A i záložáci dostanou povolávák a jedou. Jo, takže prostě vybereš ty lidi, který no, budou no, Vyberu, povolávány. no, a jo. prostě a, to, tak se a tak když tomu... se vrátí, tak jaká je tvoje práce? Já, já, já teda musím vyzvednout a já co pro ně musím udělat, zase abych neprozadil moc, tak já musím se postarat o to, aby byly zpátky přijatí všechno, aby bylo všechno v pohodě. Po finanční stránce, po zdravotní stránce oni bylo v pohodě, takže já vlastně spojím s různýma entitama a oni se o ně postarají. No a potom ten člověk se vrátí do, do, do civilního života a začne žít, že jo. Můžu říct, že jako pro záložáka, jak jsem, jak jsem byl záložák, když jsem byl na misi, tak měl jsem teda moment, kdy jsem seděl tyjo, v kanceláři a normálně bez srandy, tyjo, nedělal si prdel, ale já jsem mě musel odejít z té kanceláře. Já jsem se doma rozbrečil v autě. A to byl takový šok, že najednou se ještě v kanceláři před počítačem a, a nic. A říkáš, že oni řešili takový kraviny, jako že, že ty, já jsem musel stávat na osmou do práce, ty to je hrozný. A říkáš si, ty vole, tohle řešíte, víc to, to bylo. To bylo, jak se sptal tyjo, to byla jedna z těch věcí, když jsem se vrátil, jako, na to, co tě že pak se vrátí z té mise. Říkal jsem, fakt normálně to úplně, zaplavilo ty emoce, já jsem se fakt rozbrešil, říkám, ty tohle je jako, jak je tohle možný, že já tady mám kluky ještě na misi, já jsem tady a sedím v kanceláři v EA a tio, hraji, ty ho ritiva. říkáš. A jako, víš co, tě, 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 to tě prostě, to mě tak nějak dostalo. Že, si jsi jako cítil tu zodpovědnost a nepřišlo ti adekvátní, že bys tam jako zrovna teď já jsem vlastně hry. nechal tam mladý voják, já jsem odjel. A říkáš, jo. tak já mám ještě kolegy na, na misi, já jsem tady zpátky. Říkám, já jsem si vlastně odělal to, co mám, ale jsou zpátky. Já říkám, já sedím v té kanceláři, v tom civilu, vedle sebe měl jsem to kafíčko, že? Já už sedím vlastně v civilu, že v pohodě, tam řídím vlastní auto, šel jsem domů a oni jsou tam a říkáš, ty vole, a co tady dělám? To bylo takový, že takový nepříjemný a to, to byl takový ten, že říkám, hm, to je asi toto, toto to, to není moc dobrý. Tak jsem s tím bojoval chvilku. Mm -hmm. Ještě, ještě, se vrátím k tomu, jak jsi říkal, kdyby si tady teď ukouzl na tak by, a tady v Čechách by ti prostě vzali do nemocnice a dělali by ti sádru a takhle, tak to by si bral z toho amerického zdravotního pojištění, armádního. Mm, já bych to zaplatil. Ty bys to zaplatil ze svého? No a potom teda, tady, třeba senátor si tady rozbil taky čumák a já jsem to prostě tady zaplatil, ale pak jsem vzal ty papíry z Česka, poslal jsem je na americkou pojišťovnu, já jsem měl tu vojenskou a oni to celý zaplatili. A ty už se teda neplatíš český pojištění vůbec, nebo? Že by to jako mohlo být z toho. No. Ale to by ti pak asi neuznala ta armáda, pak nějaký ty. Asi ne, já, jako, vůbec, já, já, si já si s českým žiju a s českým nemám v podstatě nic společného už. Jasně. Tak, ty... víš. Ale občanství pořád máš český. Hm? Já to mám. A to rodinu tady máš taky? Taky, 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 taky. Plánuješ teda pak, že zůstat v Americe a že rodina půjde za tebou, nebo ty se sem vrátíš? Ty já, to je takový, já nevím, ty, já. Já s... Kam tě to víc táhne? Do Ameriky. Fakt. Já se cítím Fakt. tady, že jsi takový seasonec, prostě, že... Já jsem, se cítil strašně, strašně hloupě a rok zpátky, co jsem tady byl, jsem potřeboval něco poslat na poště. Jsem tam přišel a Boris mi říká, a na dobírku? A že tak mě ty 35 a na dobírku, jako co? A já jsem nechápal po něm, co po mně chce. Že Tak to, je zní to blbě, ale víš co, já jsem vlastně celý dospělý život žil v Americe. Tak přijdu semka a on se mě takovou blbo zeptá a já jsem cítil úplně jak idiot, protože ty lidi na tebe koukají a říkají, to je, to debil, ty. Ale já tam prostě stojím, říkám, že tam tím, říkám, co, což to je, ta na dobírku, jak mi to vysvětlil a koukal na mě, že jsem úplný blbec, ne? Říkám, tak nevím, omlouvám se, ale nevím. No, že, tak, a tak celkově, jako, že, ta, ta, já jsem si zvykl tak v Americe, že já prostě, já nevím, já, já, jdu na Amazon, prostě já potřebuji něco, že koupit si, tak si to koupím, a mám to druhý den doma, že? A tady, to ještě zase tak nefunguje. To jsou zhýčka z té Ameriky, ale prostě tady, tady, tady máme zase jiný třeba auzu. To jsou věci, prostě, že já, jsem se tak, tak zvykláš tam, že prostě nevím. No, já nevím, jak bys si zvykal tady. Hele. Říkám, tady jsem si kou... já jsem si koupil auto, a zvedl jsem si ho, že jo? nechal jsi to zvednout, toho traka. No a tady si to můžu nechat zvednout, nebo ne? To ani nevím, tady jsou ty emise a takový blbosti. Je tady technická, no, no kterou musíš projít v Americe, technická není. No. Říkám, jako, to bude nějakou blbou technickou, nebo takový, víš co. Tam prostě jsem zvedla a nikdo to neřeší, jo. <laughs> a takový, to je takový, nebo když jsem tady kupoval barák, Ježiši Maria, to bylo hrozný. Tolik papíru a oni, já jsem se někam musel letět, kvůli bance. V Americe jsem nakupoval, jsem neviděl v banku vůbec, že jo. Když jsem koupil barák v Americe, tak jsem dostal papíry elektronicky, všechno jsem podepsal a nastěhoval jsem se, a neviděl jsem vůbec nikoho, že jo. A tady, do banky, tam mě potřebuje vidět, tam potřebuje vidět to. Říkám, je to možné, to tohle taková potrava, že to je takový. Ne, nevím, je to takový dva, dva světy, já jsem si zvykl tam. Ne, nevím, je to takový. Je pravda, že to jsou takový detaily, který vlastně jako člověk kde nenapadnou, no. nebo aspoň mě by to třeba nenapadlo, jakože vlastně ta, ty všechny věci že jako můžou to stěžovat, že my jsme na to zvyklí, ale je pravda, že člověk, když si pak zvykne na něco jako jednoduššího, tak už se nechce vracet a downgradeovat. No. No. A je to takový prostě, já nevím, já nevím, je to takový, a hlavně, já jsem, já jsem, já jsem vlastně studoval kriminalistiku a, a informační, informační a válku, a tak, co jsem vystudoval, jako, no a prostě říkám, já když to tady vidím, jak to tady je, tak Česko bylo hodně efektované tady tímhle, a já bohužel chci být někde, kde prostě jsou lidi hodně otevření a berou prostě jinačí věci. A když tady vidím třeba názory na uprchlíky, uprchlíka, ať už jsou odkudkoliv, tak mi to celkem vadí. Říkám proč. Nebo na, na komunity třeba jako jsou gayové třeba, říkám. Komu je co potom, že jo? Kdo jak s kým spí. Ale prostě lidi, co řeší už nějaký dobu, nevím hmm. proč. A v, tom, v té Americe v tom San Francisku. Já nevím, mě to prostě sedí, tam to nikdo neřeší, tam máme kolegy, kteří jsou už o různých ras, různých sexuálních orientací a řeším to vůbec to nikdo neřeší, prostě vůbec to neřešíme. A můžu ti říct, že v té Americe prostě mě se líbí, že to, to je můj problém tady, že tam, já jsem to tak postoval nedávno, já tam mám, já jsem se bavil, nebo on se vrátil kluk, který je původem ze St. Petersburg, a on se vr, z Ruska se, mm -hmm. se vrátil z mise a dal mě prostě to, že dalní věci z mise a já jsem mu to vzal, tak jsem pokecali chvilku. No a pak jsem vlastně od něho jsem šel k Ukrajincovi. S tím se bavím, pokecáme. Říkám, a pak z toho Ukrajince jsem vlastně, uh, jsem pokecal s kolegou, který je z Filipín, a že to jsou všechny národnosti tam, mm -hmm. ale nikdo nic prostě neřeší. my, my spolupracujeme na tom, nebo pracujeme na tom, aby ta mise fungovala tak, jak má. A všichni, že ta Amerika prostě úžasná tak v tomhle. Hmm. Takže třeba si se nesetkal v armádě s nějakým rasismem, nic takového. Jo, to kdyby někdo udělal nějaký rasismus, tak já, já, já jsem na to há, háklivý strašně. Já, já to říkám všem svým novým vojákům. Nebuďte je, je, je Nějaký rasismus nebo sexismus, nebo tady řekneš něco o, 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 o homosexuálech, nebo také tak prostě, jako já si je podám. To, to mě fakt vadí, já to nemám rád. Hmm. Takže jsem se setkal, jsem se setkal, vůči mě, ale to bylo zase od civilistů spíš někde jinde. Ale jako ta armáda se jako snaží. To, to, regulovat, mm -hmm. jako, že jsou v tom fakt dobrý, že jako starej se o vo A myslíš si, že když se tam takhle třeba v tom už během toho výcviku objeví nějaký někdo jako hodně radikální, kdo třeba bude ať už rasista nebo cokoliv jiného, takže ho prostě do toho kolektivu vůbec nepřijmete, že ho prostě jako vyštípete, anebo se budete snažit ho transformovat, aby takový nebyl? Tyhle, to záleží asi, jaký bude, jak, jak radikální bude. Jako říká, máš lidi z celých koutů, z, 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 z Spojených států, nebo ze celého světa, No tak někdo prostě přijde, že jo, který neviděl nikdy třeba černocha. Tak na, na ně kouká, že A to prostě, tak oni si musí ho naučit. Ale když někdo přijde, prostě otevřeně ra rasista. Hmm. Že nemá rád, že, jo, že třeba černochy, tak to je to jako ne. To takový, takový, lidi tam nemají co dělat prostě. Takže si myslíš, že prostě hlavnou třeba vyhodíte nebo nepřijmete prostě? Myslím, že bychom dělali všechno pro to, aby jsme se s ním rozloučili. Hmm. Protože na co, na rasistů? Na co? Prostě Protože... Ti to nemají v Americe, nebo v americkém letectvu nemají. Já, já je tam nechci. Já je tam prostě nechci. Nechci tam žádný takovýhle, který budou mít extremistický názory, budou mě tady šikanovat vojáky. Nechci je tam. Prostě ty tam nemají co dělat. Ty jsi tam a jeden tým a, máš být součástí týmu. A ne, že tam budeš, že jo, budeš tam mít nějaký mm -hmm. blbý mm vůči někomu. A na druhou stranu jsou nějaké národnosti, které nemůžou vstoupit do americké armády? To netuším nevíš, jestli jako prostě třeba někdo z Iráku, z Afganistánu, ze Sýrie, jestli ne, by, je, kdyby, měl jako zelenou kartu, jestli by mohl vstoupit Když máš zelenou kartu, tak, tak ty tak vezmu. můžeš. Hmm. Ale třeba vím, že kolega je z Iráku, taky je. A, u... A v pohodě. A v pohodě. OK. Říkám, to, teď, to, ti neodpovím, to fakt nevím, tady tohle mhm. se omlouvám, mhm. Hle. No, tak jo, necháme si nějaký témata do bonusu, třeba život v Kalifornii nebo jo, tvoje jo. studium, který je taky extrémně <laughs> zajímavý. Ještě jednou ti moc krát děkujeme, že jsi si na nás udělal čas, že jsi přiletěl z Ameriky k nám no, na rozhovor. Mě, to si vážíme. Vám děkujeme, že nás sledujete, podporujete a určitě si puste i bonus na Patreonu. Díky a ahoj. Ahoj. Já věřím v to, že zbraně by měly být omezený a ne, ne, každý by to měl dostat, protože sami jste byli sem v San Francisku, jste viděli, co, to, co, tam jsou za lidi. To došlo k tomu, že si na mě vzala nůž a chtěl mě bodnout nožem, to jsem jakože fakt zdrhl a zavolal jsem už policajty, protože to už bylo ostrý. To dítě vydáš, No se s ním? Jo, já mám 100%. 100%. A mám, mám klíč na tady. A na škole tady, víš, protože přece jenom. Je to, že ty se vzal do Česka no. a že je všechno teď. Aby ta škola tady to lepší, že jo, přece jenom. Mm. To, to školství mnohem lepší. No my dostáváme tolik vakcín, a tím můžu říct, že já, když jsem byl na základním vojenském výcviku, tak nám prostě nařídili, hle, tady nastoupíte do řady a stojí v řadě a prostě tam máš plno sestříček a deš. Ukáž zadek, ukáž ramena a deš i neksei něce, i ani nevíš co ti dávají jak je to kdyby ty si zemřel uh, ve službě tak jakou vlajku ti dají na rakev a jsou uh, američtí občané taky takhle jako snadno ovlivnitelní